Má ta hra nárok ukázat, jak to opravdu bylo, nebo zatím stojí možná ještě něco jiného? Paní doktorka hru nehrála. Celou dobu dává svoje naprosto ignoranství na odiv všem, kdo tu hru znají a hráli. Prakticky všechno, co celou tu dobu říká, jsou výmysly, založený na její vlastní lenosti, neschopnosti udělat si pořádný research, neschopnosti interpretovat nějaké informace, které má, a v první řadě její podle mě aktivistický snaze vést se mnou nějaký ideologický boj. Jediná věc, která se momentálně ukázala jako jistá, je, že nejde o historickou rekonstrukci. Že nejde o dějiny tak, jaké opravdu byly. Tak. A úplně nejhorší na tom je, že takovýhle člověk vyučuje na vysoké škole. Takže dobrý večer, přátelé. Dneska nebude tradiční, pokud se to dá říct o něčem, co bylo zatím třikrát Jáma Pekel, ale bude to taková polemika. Dá se říct, že sebeobrana. A stala se mi totiž taková nemilá věc, stala se mi už několikrát, že někdo vzal moji práci, moje výroky a začal dost takovým nechutným způsobem na mě kydat špínu. A v tuhle chvíli to přišlo z takové strany, ze který jsem to fakt teda nečekal, ale je to už nějakou dobu, ale a bylo to tak jako neuvěřitelný, že jsem se rozhodl na to zareagovat. Možná jste zaregistrovali, že asi před rokem a půl oznámila Moravská univerzita v Brně, že se chystá dělat sérii přednášek o historii na základě naší hry. Já jsem byl za to velmi rád a čekal jsem od toho fakt jako v zásadě jenom pozitivní věci. Čekal jsem, že se dozvím, kde jsme třeba udělali chyby, že přijdou na nějaké nové zajímavé informace a souvislosti, že poznám lidi, kteří toho o problematice, kterou se zabýváme, vědí víc než já, a budu s nima moc pak konzultovat další projekty. A pak se to událo a přiznám se, že jenom těžko to mohlo být větší rozčarování než to, co přišlo. Přednášky se uskutečnily nakonec zcela bez nás, nebo beze mě. Nikdo mě tam, jako nebyl jsem u toho, nemohl jsem se k tomu vyjádřit. Většina těch přednášek nebyla vlastně vůbec o té hře, ale byl vlastně jenom využili k nalákání studentů na tu přednášku ten titul. Nikdo se moc nezabýval tím, co mně ve skutečnosti přijde nejdůležitější, to znamená to, jak jsme zobrazili tu dobu, události a reálie. Takřka nikdo tu hru skutečně nehrál z těch přednášejících a vynášeli dost často, nebo neodpustili si takový zkratkovitý soudy, který vlastně vůbec nevycházeli z toho, co v té hře opravdu je. Jedna ta přednáška ale nad těma ostatníma opravdu jako vynikla, jako v tom negativním slova smyslu. Ta se totiž nezabývala tou hrou skoro vůbec a zabývala se především mnou. A byla to přednáška Kingdom Come a stereotypy. Totiž v dnešní přednášce půjde o Kingdom Come Deliverance a stereotypy. A samozřejmě, jak už to tak v těch případech bývá, tak vlastně se neodvíjela vůbec od nějakých informací, které by pocházely ode mě, nebo od nějakých rozhovorů, nebo z nějakého studia opravdu té hry, ale ze spekulací její autorky, které se pokud možno vůbec netýkaly té hry a byly naprosto vyfabulované prostě z nějakých clickbaitových bulvárních článků a podobně. Což v zásadě se dá říct, že dneska jsou ty studies obory vysokého školství v kostce dost často. Autorkou té přednášky byla doktorka filozofie Klára Hübnerová
A ve své přednášce teda podle mě prokázala, kromě toho, že není historičkou, ale primárně aktivistkou, mimo jiné to, že její erudice a kompetentnost by nestačila ani k tomu, aby přednášela dějepis na základní škole, natož aby ho učila na univerzitě, kde vyučuje předmět historická metodologie. Což je to horší, protože ta její přednáška byla metodologicky naprosto, ale absolutně zpackaná. Když se podívám na tady nějaký výtažek z toho, o čem je ten její předmět a o tom a na sylabu z toho předmětu, tak je to vtipný, protože každý by se měl docela zamyslet, jestli chce, aby ho vyučovalo metodologii někdo a metodologii a argumentaci a kritické studium textů, aby ho vyučovala osoba, která vlastně ani jednu z těch věcí jako nezvládá, ale jako na úplně základní úrovni. A o tom, jak je jako odkaď vytrvané, taky teda svědčí některé klíčové slova v tom sylabu, kde paní doktorka drží prst na tepu doby dokonale a má tam všechny důležité klíčové trendy slůvka dneška. Vypíchnul bych fake news a řekl bych, že její přednáška je jedno velký fake news. Pokud se vám to zdá drsný, to, co říkám, pokud vám přijde, že přeháním, tak se nebojte. Já dám paní doktorce a její přednášce hodně prostoru, všechny ty její výroky tady pustíme a můžete posoudit sami, jestli přeháním nebo ne. Já myslím, že zjistíte, že ve skutečnosti to je ještě horší, než říkám. A vlastně bych to nebyla schopná výstižněji říct, jak to řekl on. Já bych, přijde mi ještě vtipný, když to řeknu, tak úplně kouzelný, jak tyhle ty dnešní vědci jsou takřka jak přes kopírák všichni. Publikační činnost má paní doktorka prakticky nulovou, většina jako žádný články vědecký moc nepublikuje, většina jejich prací jsou přednášky, mezi jejíma vědeckýma pracema je uvedena i ta přednáška o naší hře. V zásadě dost často se ty lidi snaží nalepit na nějaký kontroverzní téma a zviditelnit se na vás jako podle mě pomlouvání někoho mnohem známějšího a úspěšnějšího, než jsou oni sami. A nějakým způsobem ho jako ještě při té příležitosti očernit. Já jsem původně myslel, že se k tomu budu moct nějak vyjádřit v nějaký přednášce na tom MUNI, že tam ty věci uvedu na pravou míru, že dostanu nějakou příležitost jako říct tu svoji verzi příběhu, ale to jako je rok a půl dávno a nic se takového nestalo. Takže to udělám tohle cestou, protože nečekám, že mě tam někdo ještě někdy pozval. A začněme teda tím jejím videem, který je k dispozici na YouTube. Hnedka na začátku, jako správný demagog a ignorant, začne paní doktorka větou: já počítačové hry nehraji. Takže to znám tak trochu jen z té vědecké stránky. No, nejdřív pár úvodních slov. Já počítačové hry nehrají. Takže to znám tak trošičku jenom z té vědecké stránky. Myslím, že tak každý, kdo tohle někdy slyšel, tak okamžitě jako zavětří, že to bude katastrofa. A ano, v tomhle případě to bude katastrofa. A bude to katastrofa větší, než jsme čekali. Moje kolegyně, která měla s těma přípravami těch přednášek trošku něco společného, tak tohle video přede mnou dlouho tajila, protože se bála, jak na to zareaguju. A teda měla k tomu dost dobrý důvody. A mimo jiné by bylo teda dost zajímavý poslechnout si něco bližšího o tom, z jaký vědecký stránky zná paní Hübnerová počítačové hry.
Následně ukazuje paní Hübnerová svůj erudici hned z kraje, když uvede několik datumů vydání naší hry, o který mluví, a ani jeden není správnej. Ale zajímavé bylo, že když vyšel Kingdom Come Deliverance koncem minulého roku, ne, počkejte, roku 2015, že okamžitě to na sebe strhlo jistou kontroverzu. A zajímavý je sledovat i její slovník. Ona teda pobývala dlouho ve Švýcarsku. Každopádně nevím, jestli se kontroverze německy řekne kontroverza. A podobných jako výrazů v její přednášce zazní jako překvapivě nebo děsivě mnoho. Prvních 8 nebo 10 minut toho jejího textu jako prakticky vynechám, protože tam mluví o věcech, které byly rozebrané jako do mrtě. Kontroverze okolo KCD. Vyjádřil jsem se v nich v několika zevrubných, dlouhých rozhovorech o všem, který paní doktorka samozřejmě zcela ignoruje a zase si vytahuje znova takový ty nějaký jakoby random výkřiky z Twitteru nebo nějakou jednu větičku od někud a spíš řeší, kde jsem to řekl, než co jsem řekl. U mě se rozsvítila okamžitě červená lampička, protože jsem si vzpomněla, že vlastně dělat dějiny tak, jako opravdu byly, to si nevymyslel pan Vávra, ale to je podstatně starší. To je klasická strategie tady těch očerňovacích způsobů, že vlastně ignorují, co říkáte, a mnohem víc jim záleží na tom, komu jste to říkali, nebo na nějakým detailu, který jste řekli, a vůbec jako zcela jako přecházejí pointu, proč jste to říkali. Takže tohle bych jako zcela jako vyignoroval a věnoval bych se opravdu tomu podstatnému, a to znamená nějaký aspektům jako historické autentičnosti a stereotypům v naší hře nebo potažmo ve všech hrách. Tak to začíná někdy okolo 10. minuty. Protože jde nejdřív o rozpor mezi pojmem historičnosti, jak ho vlastně pojímají developři těchto počítačových hrů. A tím, jak se historik dívá na počítačovou hru, respektive na minulost. Jak definuje historik minulost. A nejdřív možná by bylo důležité krátce popsat, jak se na to teda koukají projektanti počítačových her, což máte znázorněno tady. Pro ně autenticita je, z ní povědomě nepomáhá, ale však zakotví mě smysl hry nebo prostě toho, co člověk dělá. Takže pro projektanty roleplay gameů většinou funkce historika vypadá takto. Historik má ověřit nějakou věrohodnost většinou zobrazeného nejenom dějství, ale hlavně těch předmětů, které se v té hře nacházejí. Z toho vyplývá jedna velmi zajímavá věc, respektive jev, na který pak člověk narazí, když si čte takové ty různé fora k počítačovým hrám, že tam jde většinou o to zjistit tak trošičku, jaká byla barva knoflíku Napoleonovy uniformy, nebo jaký byl tvar mečů v pozdní antice, nebo délka pláště krále Harolda. Pominuli značnou jako obtížnost dešifrovat, co tím chtěla říct, tak se pravděpodobně telepaticky paní Hübnerová přinesla do mojí hlavy a vysvětluje, jak to myslím jako projektant. A potom rozvádí něco o tom, že vlastně nám jde o to, jaký měl Napoleon knoflíky a jaký byly kdy meče, a vyvrací, že to vlastně není vůbec důležitý, i když přitom vlastně třeba nám o to taky vůbec nejde a ona vůbec neví, jestli nám o to jde, nevím, z čeho to vychází, žádný konkrétní příklad neuvedla, takže vlastně ona něco tvrdí, že tvrdíme my to netvrdíme a ona nám to vyvrací. To je klasická strategie podsunout svýmu oponentovi nějakou myšlenku a pak ji vyvrátit, ale oponent ji vůbec nemá. Tohle, přátelé, není práce historika. Na to vám musím říct, na to nemusíte studovat dějepis. Tohle je, nevím, takové dost
znegativnění toho, co vlastně historik má z mého hlediska. Kritizovat hru, a to je diskurs, který taky vlastně v těchto fórech se vede poměrně jako v rozsáhlém objemu, kritizovat hru proto, že v ní knoflíky na Bonapartově uniformě jsou ukázaný blbým způsobem, je sice hezká věc, ale postoj historiků ke hře, nebo vůbec tady nějaké té grafické stránky k tomu dějství, se tímto způsobem vyjasnit, vyřešit nedá. Historik má jiné možnosti, jak se zamyslet nad otázkou autenticity. Tohle možná taky znáte. Co je rozdíl mezi historikem a pánem Bohem? Když jsem studovala ještě v Bernu, tak tohle měl jeden z našich herních novověrkářů u sebe na dveřích. Co je rozdíl mezi pánem Bohem a historikem? Pán Bůh dějiny už změnit nemůže. Historik, jo. Ale dostáváme si tímhle vlastně do centra té celé problematiky ohledně autenticity. Protože když děláme dějiny, tak si musíme uvědomit, že vlastně se probíráme třemi různými úrovněmi dějnosti, autenticity. Náš historický obraz nebo náš historický pohled na nějakou minulost je podmíněn třemi věcmi. Za prvé, ověřením pramenů a uplatněním vědecké metody. Bez toho to nejde, to je naše báze. S tím vždycky musíme pracovat, prameny, to víme všichni, jsou nejlepší. Na druhé straně ale nesmíme zapomenout, že jisté předměty mají tradici historickou, respektive historiografickou tradici, která může ovlivnit, jakým způsobem s těmi prameny zacházíme. Tohle se nesmí opomenout, protože to je věc, na kterou málo kdy myslíme, když pracujeme s prameny, ale je to důležité si tohle uvědomit. A pak možná nejdůležitější věc při otázce autenticity, že vlastně i vlivy soudobých společenských diskurzů, tedy o tom, jak se na jistý předmět historického bádání dnešní badatelé dívají, může ovlivnit jak historiografii, tak i ten pohled na prameny. Takže máme vlastně tři úrovně, je to vím, hrozně komplikovaný. Proto se ta historie studuje taky tak dlouho. Tady její jako hlavní teze je, že nás ovlivňuje soudobý společenský diskurs, a což teda, jak se daný téma, jak se na něj daný téma dívají badatelé a že to může ovlivnit historiografii a pohled na prameny náš. To znamená, že někdo něco tvrdí o nějakém pramenu, my si myslíme to, co on, ale ve skutečnosti to může být úplně jinak. Já bych řekl, že z celého toho kontextu její přednášky spíš vychází, že si paní doktorka myslí, že mě ovlivňuje nějaký diskurs nějakých populistických, nacionalistických, hloupých na pramenech nezakládajících se myšlenek. Každopádně já bych rád ujistil, že vliv soudobých společenských diskurzů je mě zcela ukradený. Naopak, naprosto mě nezajímá, co si o daných věcech myslejí dnešní historici, především teda lidi jako ona. Zajímají mě prameny, zajímá mě pohled lidí, kteří se třeba snaží dělat nějaký reenactment, dělají jako pokusy jak a snaží se nějak provozovat jako soudobej tehdejší život za podmínek, jaký tehdy lidi měli, snaží se znova vyrábět věci. Zajímají mě prostě pohledy lidí, který se na věci koukají jinak, než je všeobecný společenský diskurs. Takže tohle je naprosto jako lichá obava, nehledě na to, že pravděpodobně si nikdo ani nemyslí, že ta autentičnost, všichni, kdo si myslí, dopodléhají tomu současnému diskurzu, si myslí, že vycházejí z pramenů a žijou v nějakým sebeklamu. Takže prostě rozhodně nikdo si nemyslí, že jako vlastně je něčím ovlivněný. A pak ještě tu je třetí věc, problém autentičnosti je projekce dnešních představ na minulost. A zde se tak trošičku vracíme zpátky k problematice Kingdom Come Deliverance. Paní Hübnerová předpokládá, že autentičnost je pro mě víra v nějaký kliše. To znamená, že jsem někde viděl, že
ve středověku chodili, nebo vikingové chodili s rehlatejma helmama a já tomu věřím. Nepodrobuju to nějaký prostě analýze a nesnažím se zjistit nějaký prameny. Každý, kdo naši hru hrál, kdo mě zná, tak ví, že jestli jsme se o něco snažili, tak jsme se snažili všechny ty kliše naprosto zarputile bořit. A to jako neustále. Ať už se jedná o reálie typu oblečení, architekturu, představy o dobovém boji, zbrojích, o tom, jak lidi platili daně, jak žili, o té brutalitě té doby, přístupu k sexualitě a mnoha dalších věcech. Prostě v naší hře nechodí lidi v hnědých pytlích od brambor, ale v barevném oblečení, tak jak chodili ve středověku. Naše baráky nejsou kamenný nebo mítnutý, jsou omítnutý a jsou pomalovaný, protože ve středověku byly. Zbroje se nedají proseknout, protože se nedali proseknout, prostě bojuje se úplně jinak, než vidíte prostě ve filmech. Všecko tohle jsme se snažili prostě vyvrátit. Všechny ty představy, co má běžný člověk z průměrného středověkého filmu, kde je všechno špatně obvykle, tak jsme se snažili udělat tak, jak je to správně. A proto jsme právě udělali obrovský research a spojili jsme se s mnoha lidma, kteří tomu rozumějí mnohem líp jak my. Snažili jsme se všechny tyhle ty věci uvádět na pravou míru. Bylo to od nás velký riziko. Spousta lidí nám říkalo, že lidi to takhle nechtějí vidět, že chtějí vidět tu tradiční představu toho špinavého, hnědého, nudného, zabláceného středověku a ukázalo se, že to není pravda. Udělali jsme v tomhletom směru mnohem větší, já bych řekl, edukaci veřejnosti než většina historiků. Jsme jedna z prvních titulů, který ukazují ten středověk jako z prvních titulů, a teď jsem ve hrách, ale i ve filmu třeba, který ukazuje ten středověk tak, jak opravdu jako možná vypadal. Takže jako ta tradiční představa, že všichni žili v hnědejch, v zablácených hadrech, měli zkažený zuby, bydeli v zemlankách a byli to nějaký otroci panstva, kterým platili 100% daní a když došlo na šerm, tak plátovou zbroj jde propíchnout vidličkou a nedá se v ní chodit, anebo že lidi tehdy při představě nemanželského sexu se samovznítili, protože to byl hřích, tak tyhle ty věci jsme všechny prostě my jako uváděli na pravou míru. Paní Hübnerová, protože tu hru nehrála a neví o ní absolutně nic. Já počítačové hry nehrají. Tak samozřejmě si myslí, že děláme ty samý kliše, co dělají ty jiný lidi, co dělají nějaký jiný hry nebo filmy, ale to prostě jako, to jenom jako vypovídá ledasto o jim jako ignoranství a lenosti, než o tom, co, kdo jsme my a jaký používáme stereotypy. A vlastně bych to nebyla schopná výstižněji říct, jak to řekl on. Dál jako samozřejmě o tom, co je to vlastně ta akurátnost, když ona teda se furt váží, se ptá na to, co je to akurátnost. Pro mě je to maximální přiblížení se k tomu, jak to opravdu bylo. A teď nemyslím jenom vizuálně nebo prostě ve postránce jako nějakých prostě technikálí nebo detailů. Myslím to, jak lidi žili, jak se oblíkali, jak bydleli, v co věřili, jak se k sobě chovali, jaký měli nějaký standardy. I v rámci toho příběhu prostě, jako co by se mohlo stát a který věci, no, měli jsme na spousta situací, strašně moc jsme řešili v té hře, aby jsme se právě vyhnuli takovým těm dnešním věcem, jo, že dneska by se člověk zachoval nějak, ale tenkrát by se tak nezachoval, protože měl úplně jiný hodnoty a priority a zásady. Začali jsme u takových jako detailů, že jsme jako se snažili, přestože jsme jazyk použili relativně moderní, protože prostě by tomu starému nikdo nerozuměl, tak jsme se snažili zcela jako zbavit takových těch dnešních věcí, které používáme, ani vůbec nevíme, třeba OK, v naší hře nikdo neříká OK, doufám, že jsme to nikde nechali. V naší hře se lidi zdraví úplně jinak. V českých, ta hra není v češtině, jenom do češtiny přeložená, ale lidi se tam nevykají, protože si ve středověku lidi nevykali, to prostě neexistovalo. Oslovují se úplně jinak, používají jiný pozdravy, protože lidi se neříkali ahoj a podobně, ale zdravili se většinou nějakýma náboženskýma frázema. Samozřejmě
to vyžadovalo obrovský studium a samozřejmě, ale se nedokážeme 100% přiblížit k tomu, jak to bylo. Já bych to přirovnal k tomu, jaký jsou nějaký jako do dnešní doby, kde máte, když vlastně někdo točí film z nedávné doby, jaký se může dopustit jako faux pas a co jako přeneseno do toho středověku, jak jsou některé ty prohřešky zásadní nebo ne. Tak třeba dneska, kdybyste použili Škodu Octavii z roku 2000 ve filmu z první světové války, tak je to přes čáru samozřejmě, každý to hnedka pozná, že tam nemá co dělat. V té době, se kterými to děláme, tak když se podívá třeba na seriál Vikingové, tak tam používají běžně zbroje třeba, které jsou o 300, 400, možná i 600 let novější než z té doby, kterou ten seriál zobrazuje. To je, ale většina lidí to není schopná posoudit, ale je to obrovský přešlap historické, jako z hlediska akurátnosti. Většině lidí to nevadí, protože se mu nerozumějí, ale prostě každý, kdo trošku něco o tom ví, tak jako vidí, že to je jako fatální error. A to takovýhle jsme my snažili samozřejmě vyhnout. Shodneme se třeba dneska, že hippies v 50. letech jsou přes čáru, protože prostě v 50. letech hippies asi ještě nebyli, nebo rozhodně nebyli v takovým mainstreamu. Ale naopak dneska hippies pořád jsou. To znamená, že měli nějaký vrchol v 60. možná 70. letech. Kdyby jsme zasadili o 10 let dřív, tak to je prostě nesmysl, protože tehdy byla ta společnost úplně jiná. Ale od té doby, kdy zažili ten jako boom, tak pořád není jako nesmysl je zařadit do té společnosti dál, protože dneska pořád jich spousta existuje. To samé se dá aplikovat na středověk. Můžeme prostě umístit nějakou věc do doby před to, než se něco skutečně prokazatelně stalo a je to prostě fopa, ale když to umístíme 50 let potom, tak je klidně možný, že to ještě bylo. A je to velmi těžký prokázat, protože prostě ty zdroje, které máme, jsou jako velmi často nejasný a jich málo, takže prostě je těžký se přiblížit k té realitě. Zajímavý je sledovat to prostě v některých jiných médiích, to znamená třeba v televizi, když Česká televize natočila film o Janu Husovi a Karlu IV., tak tam třeba měli správně církevní kostýmy a měli totálně špatně všechny ostatní kostýmy. A kostýmerka se tím vlastně ještě chlubila. Bylo to jako naprosto zase fatální error. Nebudu teďka řešit vůbec, jako, jaké se tam dopustili omylů jako dějově nebo prostě v chování postav. Ale když někdo má špatně už i to oblečení, tak se dá si čekat, že bude mít špatně i to ostatní, protože to ostatní je složitější, než podchytit, než a správně udělat, než to v oblečení, který se dá poměrně nejsnáz jako vypátrat, jak asi mohlo vypadat. Takže když to přenesu tohleto všechno přibližování se akurátnosti do prostředí, který důvěrně známe, teda třeba bych měl udělat hru z doby svého dětství, tak když se podívám na hodně dnešních filmů a seriálů z té doby, tak se taky dopouštějí strašně moc omylů, vlastně nejsou akurátní. A my, který si to pamatujeme, tu dobu, když jsme v ní žili, si stejně nejsme schopní už vlastně říct, jestli to je úplně akurátní nebo ne. Nejsme schopní posoudit, jestli tyhle džíny, mrkváče, plísňáky nebo něco začaly v roce 75 nebo 82, jestli už jsem je nosil na první stupni nebo druhém stupni základní školy. Prostě už ta paměť nás jako šálí velmi. Takže prostě když dneska se podívám na nějaký seriál prostě z doby mýho dětství, vyprávěj nebo něco, tak jako vlastně si řeknu, jo, je to docela OK, jo, docela to sedí, mám nostalgický pocity z toho, a ve skutečnosti ten seriál je třeba úplně blbě, nebo jsou tam některé věci úplně blbě. To samý se dá čekat, násobně bude horší při jakýmkoliv pokusu přiblížit se akurátnosti ve středověku, který je mnohonásobně vzdálený a ty prameny, které o něm máme, jsou mnohem jako horší. Na druhou stranu, možná i kdybychom to ukázali, kdyby jsme se tady ocitli z ničeho nic, prostě lidi, kteří v té době žili a my jsme jim to ukázali, tak je dost pravděpodobný, že pro ně vlastně by to taky nebylo tak hrozný, protože spoustu těch věcí bychom tam jako relativně hodně my budem a to je v zásadě asi ta nejlepší meta, který se dokážeme jako přiblížit. Udělat něco, co bude maximálně blízký té době na základě pramenů, který máme a nějak extrapolovat prostě věci, které neznáme, logicky si je domyslet tak, jak by to mohlo být. Protože my na rozdíl od historiků musíme vymyslet i ty věci, které nevíme, jak byly. Protože prostě jinak bychom v té hře měli prostě bílý krabice místo baráků, protože nevíme, jestli byly dřevěný, namalovaný, nebo zelený, nebo modrý prostě. Mnohem horší jsou věci, které trefit prostě nejdou. Hovorový jazyk tehdejší doby,
detaily nějakých zvyků, modely chování, proto jsme nezažili. Je to velmi málo zdrojů. Literatura z té doby bude určitě často velmi, nebo ne, bude určitě, je často velmi jakoby, stejně jako dneska, používá knižní jazyk, nezaznamená hovorovou řeč nebo nějaký úplně běžný zvyky lidí tak dokonale. Máme nějaký třeba pamflety a písničky a takové věci, ze kterých se dá jako usuzovat, jak to možná bylo, ale je toho fakt docela málo. Když se podíváte třeba na film americký o tom, jak se žilo u nás, a jsou takových pár, jsme od Kundery třeba něco sfilmovali, nebo Angličani, o tom, jak jsme žili tady my ve východním bloku za komunismu, tak je to obvykle úplně jako příšerný. Ale jako mají tam správně auta, mají tam správně baráky, ale ty lidi se chovají divně a když na to kouká někdo, kdo to zažil, tak si říká, no, tak to jako úplně není košer, no a dobrý, jako film je to zábava. A podobně možná by to vnímal prostě ten oživený husita jako jo, jo, poznávám baráky, poznávám lidi, poznávám kostýmy, mluví nějak divně a takhle tohle já bych nikdy neudělal, ale to je prostě nejblíž, jak my se můžeme přiblížit. To, co jsme udělali, je ve skutečnosti maximum autenticity, který ho jde dosáhnout na základě informací, které máme k dispozici. To byl náš cíl, o to jsme se snažili a jako stojím si za tím, že to tak je. Udělali jsme určitě nějaké chyby, ale prostě těžko udělat to nějak přesněji na základě současných poznatků. No a pak začínají teda, tím bych jako vysvětlil teda náš přístup, a teď začíná jako perly. Když se na to koukáme stručně a z hlediska historika, tak jako nejdřív, jako první věc si musíme ověřit prameny Daniela Vávry. Tahle věta paní doktorky je zcela kouzelná. A ne, nemusíme. Tohle je samozřejmě absolutní nesmysl. Tohle dělali komunisti. Jako je ten soudruh dost uvědomělý, co tím svým filmem vlastně chtěl říct, měli bychom ten film vysílat, nemá to nějaký jako skrytý podtexty. Tohle to potřebuje dělat někdo, kdo je línej, jak veš, a nechce ten objekt svého bádání ani vyzkoušet. Já počítačové hry nehrají. A tak o něm nic neví, kromě nějakých pár clickbait bulvárních článků, takže začne špekulovat, kdo je ten autor a jak to vlastně myslel. Tohle vůbec není potřeba. Kdyby si paní doktorka tu hru nainstalovala, pustila, zahrála, tak by stačilo se v ní pohybovat, porovnávat to, co vidí s těm vědomostma, který má o daný době. A vzhledem k tomu, že to hraje v té době, kterou se jako z vědeckého hlediska zabývám, totiž na přechodu mezi 14. a 15. století, pro mě doba Václava IV., který je vlastně mým badatelským zájmem. A velmi rychle by odhalila, jestli to dílo naše je autentický nebo není a vůbec by nemělo na to žádný vliv, kdo jsem já, jaký jsem používal zdroje. Prostě bylo by to zcela irrelevantní. Buď by to bylo správně, nebo by to bylo špatně. To samé platí ve všech jiných vědách. V matematice, ve fyzice, ve všech vědeckých oborech. Nepotřebujete vědět, kdo něco spočítal, kde studoval, kdo to byl, jaký má názor na Brexit. Nepotřebujete vědět, kdo ho učil. Stačí vědět, jestli to spočítal správně nebo špatně. Nepotřebujete vědět, jaký měl architekt mostu jako politický přesvědčení. Stačí vám vědět, jestli je ten most hezký a jestli spadnul nebo nespadnul. A stejně tak nepotřebujete vědět na to k tomu, abyste zjistili, jestli naše hra je autentická, vědět, co já si myslím a jaký mám názor, co jsem kdy napsal na Facebooku, ale prostě se na ní koukat a zjistit, když si ji pustíte, jestli ty lidi, co tam říkají, dává smysl, jak se chovají, jak jsou oblečení, ponořit se do příběhu, sledovat, jestli se odehrává v rámci nějakých známých historických faktů nebo je s nima v rozporu. A nic toho paní Hübnerová neudělala. A v případě, když se o to pokusila, což vám ukážu velmi záhy, jsou její závěry naprosto špatně a založený nikoli na našem, ale na jejím osobním diletantství. Obávám se teda, že podle tohohle toho, že její vědomosti ani nejsou takový, aby dokázala vůbec posoudit, jestli to naše dílo je autentický,
soudě podle toho, že prokazuje naprosto děsivou neznalost i v tématech, na kterých se specializuje, a tak její schopnost pozorovat témata, na kterých se nespecializuje, bude asi dost jako tristní. Pokud vás zajímá, jak jsme to opravdu dělali a nechcete tuto moji litanii poslouchat, tak není nic našího. Já jsem o tom samozřejmě měl hned několik přednášek. Nejlepší asi teda v angličtině je moje přednáška z konference Mezinárodní Digital Dragons, která se odehrá v Polsku. Je to jedna z největších herních konferencí v Evropě. Velmi dobrá. Tam jsem měl přednášku pro několik set lidí o tom, jak jsme teda vyráběli tu hru, z čeho jsme čerpali, jaký jsme měli zdroje, co jsme všechno museli nastudovat. A ta přednáška, jsem říkal, bylo na ní v sále několik set lidí, na YouTube má 20 000 zhlédnutí a byla to jedna z nejlíp hodnocených přednášek na té konferenci v jejich ranking systému od diváků, takže se můžete na ní podívat. To samé se nedá říct o té přednášce paní doktorky Hybnerové, o které mluvím, ta má zhlédnutí 1700 asi, má 3 pozitivní hodnocení, 40 negativních a podle toho, co jsem slyšel, tak ani následná diskuze nebyla úplně pozitivní pro ní. Další zajímavostí je, že prostě, když už jsme teda podrobení tady týhletý fatální kritice, jak prostě akurátnost, jak to děláme blbě, nebo jak to je tendenční, já nevím co, tak je podstatný třeba říct, že naše hra není dokumentární film, a je to příběh, ve kterým se postaví nějak chovají na základě svých vědomostí, znalostí, zkušeností a předsudků. A paní Hybnerová se opakovaně dopouští takový základního faulu argumentačního, kdy jako se úplně jako nějaký amatérský psycholog snaží jako tvrdit, že výroky postav v té hře, nebo jejich chování, nebo nějaký texty, co tam někdo, jako jsou tam nějaký knihy v naší hře třeba, že to jsou jako moje názory. A že úplně jako nesmysl, že prostě to, že jako je v detektivce vracha někoho zabije, neznamená, že ten spisovatel je vracha někoho zabil, nebo chce zabít. Jo. Prostě to je prostě klasický ještě argumentační faul, který se dopouští. Z čeho vlastně Daniel Vávra skonstruoval to historické pozadí toho roku 1402. A proto jenom velmi krátce a stručně, co do toho jako, co respekt, co o tom jako víme. Na jedné straně to je Narrenturm od Andřeje Sapovského. Ta epopej z doby husitské, ve které se ale objevují i čarodejnice, takže to takové trošičku někde mezi realitou a fantazií. Na druhé straně Toulky českou minulostí, knížka, která se v 90. letech houfně četla a rozdávala. Já jsem třeba od svých prarodičů dostala všechny svazky. Po přečtení prvních tří, tak se mi zahodila. Ale na tohle ani, o tomhle ani nechci dále mluvit, protože já si myslím, že zdroj Daniela Vávry je jiný, hlavní zdroj. A že vlastně na to poukazuje v té hře vlastně sám. A aby jsme na tuhle otázku měli odpověď, tak se musíme odebrat do klášterní písatelské kanceláře, no, do sazavského skriptoria, které v té hře taky hraje jistou roli. Takhle je to v té hře ukázáno, znázorněno. A ve které se nacházejí tyto díla. Když se na ně tak trošičku zakoukáme, tak nám v hlavě asi začne zvonit zvoneček, protože jde především o tyto 4 díla. O Adamitech neboli Naháčí, Dívčí válka, Zigmund Lucemburský a o Praze. Od koho si myslíte, že Daniel Vávra má podklad pro tady tyto texty? Co byste řekli? Co vás napadá? No. Co? Alois Jirásek, ano. Oh, my God.
Teď přicházíme k tomu nejlepšímu. Paní Hübnerová a její kolega Bárta dospěli k názoru, z jakých jsem teda vycházel pramenu. Jirásek, Sakovský, jak to už jim říkala špatně, a Tolky českou minulostí podle nich. A to jsou prý mý hlavní zdroje. Představa paní doktorky, že jsem si přečet Jiráska a pak jsem sepsal nějakou debilitu na první dobrou, je úplně jako neuvěřitelná. Alois Jirásek vlastně vytvořil tu formu, kterou vlastně poté Daniel Vávra jeho tým přebírá pro svoji hru. Já počítačové hry nehrají. Takhle si možná ona připravovala tu svoji přednášku, to vypadá. Mínus teda to, že by se něco četla. Já jsem strávil několik let mravenčí prací a studiem jako podkladů, abych tu věc vůbec mohl, abych se odvážil začít něco takového dělat. Jsem roky čet knížky, abych se připravil na to, že budu psát historickou věc, velkou, epickou, abych se v ní, abych věděl vůbec, o čem mám psát, abych si ty věci nemusel vymýšlet, ale abych je věděl. Já... Pak tam paní doktorka jako odhalila mě s tím Jiráskem tím, že teda vzala náhodně nějaký 4 knížky z nějakého videa, na který se koukala, že máme tam sázeckou knihovnu a v sázecké knihovně jsou překvapivě knížky. A ona z těch několika desítek knížek, které v té hře, v té sázecké knihovně skutečně jsou, člověk se může vzít a číst si je, tak si vybrala 4 z nějakého důvodu a o těch řekla Jirásek. Odtaď Vítrvané. A to je tam, odkud ten Vávra čerpá. To je úplně jako úplně jako stupidní představa. Jak jsem řekl, těch knížek tam máme několik desítek. Nepsal jsem je já. Psal je, pokud to paní doktorku potěší, tak je nepsal ani žádný jiný pravicový extremista, což si zjevně myslí o mně. Psal je anarchista z kliniky. Respektive zjednodušoval stávající dobovou literaturu známou, pokud možno v češtině, která byla dostupná, a zjednodušovali pro potřeby ty hry, aby jsme tam měli nějaký stručný čtení, aby ty zahraniční, ale i třeba český hráči si mohli vlastně v té hře přečíst něco o české historii odpovídající tomu dobovému diskurzu. Takže tam máme různé pověsti, legendy, máme tam nějaký stručný historie, máme tam nějaký životopisy nějakých osobností tehdejší doby. Dokonce tam vycházíme jako z toho, co se jako z těch nějakých kontroverzí, které tam jako byly. Takže tam je třeba knížka o Václavovi, k tomu se ještě dostaneme, kde se jako píše, že Václav je ožrala a kurevník. A v té knížce máme připsaný červeným ingoustem od nějakého mnicha, který opisoval nebo který si dělal poznámky, že to jsou všechno lži, že Václav je skvělej a že tohle jsou pomluvy německých kurfistů. Jako... A ukážeme si, jak s touhle informací, kterou věděla paní doktorka, později naložila naprosto jako podle mě zcela úmyslně lživým způsobem. Jestli mě paní doktorka teda vkládá, ale že tohle je důkaz, že jako já jsem z něčeho čerpal, tak jí můžu ujistit, že já jsem 90% těch knížek vůbec ani nečet, co tam v týře jsou. Psal je někdo jiný. To množství textu, který jsme museli napsat, je obrovský. Na týře pracovalo jako... skoro 10 lidí, který jako psali texty do ní. Já jsem ani zdaleka nečet všechny, prostě ani, a už rozhodně jsem nepsal všechny. Já jsem psal asi 10% těch textů. Takže uvíc na pravou míru, teďka by stálo za to, z čeho jsem teda jako čerpal, když to teda nebyl Jirásek. Já jsem někde říkal, že opravdu mě poměrně dost ovlivnil Sapkovský, jehož jméno paní doktorka ani neumí vyslovit. Takže pochybuju značně, že od něj něco četla. Přestože je to fantasy knížka, tak si myslím, že je to jedna z nejlíp jako historicky orešeršovaných knížek o naší minulosti jako dostupných. Přestože tam jsou fantasy prvky, tak vlastně s tou historií nejsou vůbec nějak v rozporu. Je to takový doplněk, je to, jak kdyby někdo udělal film ze současnosti nebo knížku ze současnosti a byly v ní nějaký fantasy elementy, ale ta současnost by jinak byla vyobrazená naprosto akurátně. Tak to je přesně podle mě případ toho Sapkovského. Sapkovský k tomu má poměrně značný jako poznámkový aparát na konci té knížky, má tam prostě desítky stránek jako poznámek, z čeho čerpá.
čerpal, kde to vzdal, kde to čet, co měl za zdroje. Přiznává tam dokonce, když se dopouští nějakých nepřesností, to znamená, že použije třeba nějakou věc mladší nebo starší, než by bylo správně, a píše tam, proč to udělal. Je to fakt prostě perfektní, jako perfektní práce. Ale samozřejmě to není ani náhodou to, z čeho já jsem čerpal primárně. My jsme měli 20 poradců. Jedním z nich je Petr Čornej, se kterým jsem jako spoustu věcí diskutoval. Máme historičku, která pracuje přímo ve firmě. Měli jsme na každou věc jako odborníka, se kterým jsme konzultovali, jak by to bylo. Počínají archeologama, lidma, co dělají zbraně, lidma, co dělají zbroje, lidma, co dělají v oblečení, prostě lidma, co dělají nábytek, prostě jako každou jednotlivou věc jsme řešili prostě strašně. Já bych tady teda jenom tak jako z legrace ukázal ty knihy. Když si paní Dvorka myslí, že jsem si přečet jednu, tak já bych tady ukázal teda fragment knih, jenom ty, co mám doma, co jsem čet, jako že mám doma, koupil jsem si je. Tady pár první várka. Proza doby Karla IV., Václav IV. Od zpěváčka, Zikmund Winter, Zlatá doba českých měst, další Zikmund Winter, Labirintem středověku, Nenáviděný Vondruška, samozřejmě Petr Čorný a kolektiv, Dějiny zemi koruny české, oni Nenáviděný paní doktorkou Tolky českou minulostí. Další Vondruška, Zjednodušený Winter, 14. život ve 14. století. Minulost našeho státu v dokumentech. Andrej Narenturm. Od zbroje ke stejnokroji. Ludmila Vaňková. Ještě myslím ještě pofidernější autorka pro historiky než Vondruška, ale přesto v její knížce je pár velmi zajímavých jako historických faktů, které se jinde nedají dočíst. Čarodějnické příběhy. Dějiny světa v obrazech, stará knížka Středověk od Alojze Hlavinky. Nějaký konspirace, utajené dějiny Čech, jak válčili husité. Další legendární kniha Jan Žižka od Václava Vladivoje Tomka. České země v letech 1378 až 1437. A suprovej komunistický, ale ne úplně špatný román Rytíři a Lapkové. Samozřejmě jsou druhý Rásko. A jeho a Proti všem, což je teda ve skutečnosti jediná kniha, kterou jsem od Jiráska čet. A samozřejmě filmy Vávry. Jedna z největších informací pro mě teda byl Kulturní obraz českých měst od Zikmunda Wintera, což je 2000 stránková bychle, takový kompilát veškerých záznamů, který Zikmund Winter jako jeden z prvních, no pravděpodobně první badatel v Čechách dával dohromady někdy v 19. století a opravdu tam prošel prakticky všechny dostupné kroniky a materiály prostě ze středověku a skompiloval to podle různých oborů lidské činnosti a je to opravdu fascinující čtení a je super, že to právě není předžvejkaný nějakýma vykladačema ideologickýma, ale je to tak, jak on to tam zjistil, tak to tam jako naházel na hromadu a přeberte si to. Takže to byl výborný zdroj. Máme v práci obrovskou bychli o metalurgii, když jsme řešili kovářství. Prostě těch zdrojů je prostě mraky. To si paní doktorka podle mě ani neumí představit, soudě podle toho, jak ona rešeršovala svoji přednášku, ve které nás obvinuje z toho, že my jsme nerešeršovali.
Samozřejmě jsme čerpali i z nějakých zahraničních pramenů, takže to já neumím latinsky, ale máme na to právě historičku, takže máme jako spoustu věcí, jsme prostě hledali v archivech, bavili jsme se s lidma, který nám to pomohli dohledat. Další knížka, ve které jsem hodně čerpal, je Moravský markrabě Jošt, tuším. Výborná kniha. Jako to jsou prostě tuny. A říct, že aha, Jirásek. Je urážka, jako sprostá urážka prostě, nehorázná. Obzvlášť od někoho, kdo tu hru ani jako neviděl, v životě se tam jako nepohyboval osobně. Já počítačové hry nehrají. Takže prostě jako ostudný tohleto, jako vůbec si dovolit tohleto říct prostě. Paní doktorka, kdyby to hrála, tak by taky zjistila, že součástí té hry je kodex, což je teda fragment našeho výzkumu, fragment, který má několik set stran, který hráče informuje o tom, co v té hře viděl, jak to bylo ve skutečnosti, uvádí ty věci na pravou míru, uvádí třeba zdroje, ze kterých jsme čerpali, popisuje tam různý historický místa, události a takové věci, které v té hře jsou jako nějak zmíněné okrajově, a tak, aby se hráč mohl dozvědět, jak to bylo ve skutečnosti. Ten kodex jsme vybavili dobovejma iluminacema, který jsme sami vytvořili a který by měli odpovídat jako tehdejšímu jako vizuálnímu stylu. No a tady oblíbená část dnešních progresivních pseudohistoriků průzení do Jiráska a nějakých a svádění všechno na nějakých diskurs národnostní, nacionalistický. A pak ještě nezapomene urazit Vondrušku. Jeho podle mě nic nečetla nikdy. A jehož ta husická trilogie je podle mě, na rozdíl od jeho jiných detektivek, jeho střevek je detektivek, tak ta husická trilogie je podle mě vynikající. A to ani nemyslím tak jako dějem, jako tím, jak ukazuje tu dobu. A jak je to fakt výborně podle mě odešeršovaný, jak tam ukazuje, jak ty lidi žili, jaký měli konflikty. Je to jedno z nejlepších zobrazení, jak to podle mě mohlo, a neutrální, nezaujatý, že ukazuje ty husity, ukazuje tam lůzu, jak se chovala, jak zneužívala ty situace, ukazuje tam šlechtu, ukazuje tam motivace všech těch jako skupin a tříd ve společnosti, jak se, proč a jak se chovali. Je to, tady ho prostě odmávne tak jako, že je to pisatel, nebo co prostě. Alois Jirásek napsal nepřeberné množství historických románů koncem 19. století, právě v takové té fázi, kdy docházelo k zostření toho národního diskurzu i zostření diskurzu proti Němcům. To souviselo nejenom s tou nacionální tematikou, která byla tenkrát neuvěřitelně důležitá vlastně pro toto vznikající Československo, ale na druhé straně taky s tím, jak ta jeho konstrukce, na čem byla postavená. Protože Jirásek to vždycky dělal tak trošičku podobně. On vzal nějaké vedlejší postavy, většinou z venkova, které se proplítaly nějakým takovým tím důležitějším, větším, rozsáhlejším dějstvím a dříve nebo později se setkali buď to s Janem Husem, nebo s Žižkou, nebo se Zigmundem a tak dále, a stávali se vlastně součástí toho dějství. Takže pro čtenáře to mělo tu výhodu v tom, že se mohli vžít do role takového toho venkovského prostáčka a s ním prožít aventuru, na jejíž konci tady tento prostý většinou hoch se dostává do jisté pozice a prožívá zároveň i nějaké neuvěřitelné dobrodružství, kterému by se mu jako dostal. Otevřeně řečeno, v dnešní době máme na české literární populární scéně podobného písatele, musím říct, který vlastně tento systém znovu zase používá, to je Vlastimil Vondruška. Jeho
vlastně jeho husická epopej je postavená podobně jako ten Jirásek. A co na Jiráskovi pro nás jako pro historik je velmi důležité, je historická vize. Historická vize Alojze Jiráska je jednak u jedný František Palacký. A když se koukneme na to, jak se vlastně v dnešním populárním vnímání zachází s dobou husitů, nebo s touto dobou, které teďka momentálně mluvíme, s tou dobou předhusitskou, tak je to jednak u jedné Palacký. My tam nemáme žádné jiné tradice, zajeté tradice, které by nějakým způsobem se tomuto předmětu přibližovaly z jiné perspektivy. Takže Alois Jirásek, ať to chceme, či to nechceme, do dneška hraje neuvěřitelně důležitou roli, nejen pro Vlastimila Mondrušku, ale hlavně i pro Daniela Vávru a jeho tým. Tak hlavním zdrojem historického poznání u Daniela Vávry nebo v Kingdom Come Deliverance je struktura románů Aloise Jiráska. Já počítačové hry nehrají. A ta se opírá, protože je to literatura, a v literatuře nejde o to býti pravdivý, tak jak to známe my z historiků, o mity a o stereotypy. Jirásek, soudobí stereotypy a diskurzy. Já třeba soudobí, to znamená dnešní diskurs hejtování Jiráska, považuji se naprosto stupidní. Já jsem od Jiráska čet opravdu jenom jednu knihu, a to Proti všem, v poslední době. A podle mě Jirásek odvedl na svou dobu naprosto neuvěřitelnou práci. A většina dnešních autorů, spisovatelů, kteří mají k dispozici mnohem lepší zdroje, se mu jako nedokážou ani vyrovnat pořád. A to jeho dílo považuji za, nebo soudě podle jedné knížky, tak to považuji za velmi kvalitní. Kdyby paní doktorka četla Proti všem třeba, tak by zjistila, že to vůbec není žádná prvoplánová agitka pro husitská, že má hodně hlavních hrdinů, mnozí z nich jsou katolíci, který husiti pronásledujou, některý mají k husitství jako velmi jako vlažnej nebo jako až negativní postoj. Tak samotná knížka začíná tím, že husiti řádějí na venkově a všichni, kdo se k ním nepřidají, musí utíct, aby je nepozabíjeli, vypálejí tam hned nějakou tvrz a kostel, prostě jak největší grázlové. Ukazuje rozpory náboženský mezi uvnitř těch husitů a fanatismus a adamitů a dalších. Žižku ukazuje jako dost krutýho, když nechá ty adamity jako povraždit. Prostě to není žádná jako prvoplánová agitka, a když to ještě v jaký době to vznikalo, z čeho mohl ten Jirásek jako čerpat, tak je absolutně neuvěřitelný, co jako vytvořil. Ten Jirásek navíc vycházel z husitské kroniky Vavřince z Březoví, který je braný jako takový kronikář vůbec té doby, a ty jeho spisy jsou považovaný za věrohodný. Tady, když budu citovat z Wikipedie, tak politicky a faktograficky obsažný spis jeho husická kronika je nejdůležitějším pramenem pro poznávání rané fáze husitství a jedním z nejvýznamnějších literárních děl husitství. Navíc se ten Vavřinec stavěl k táboritům jako dost kriticky, stavil se k ním stejně kriticky jak Zikmundovi, takže jako prostě to není taky žádná prohusická agitka, ale poměrně jako střízlivý spis. Jirásek taky napsal jeden z prvních textů o husitech, jako jedno rané dílo, Slavný den, tuším se to jmenuje, to pojednává o kališnici, která si vzala tajně Němce, utekla s ním a teď jako trpí pro tu svoji víru, ale vlastně miluje toho Němce. Jo, zase to není žádná prvoplánová agitka, kde se říká, ty jsou špatný, ty jsou dobrý. Jo, to tam je ukázaný, jak ta doba byla těžká. No a teď už se dostáváme ale k nějakým jako prokazatelně naprosto jako jako faux pas, ignoranství, hlouposti, nevím. Tady jsem vám přinesla úryvek a doufám, že to půjde. Jo, teď to půjde. Intra vlastně do té hry, kde můžete zpozorovat, jak to vlastně s těmi stereotypy a s těmi mity je. Takhle ta hra začíná. Takovým jakoby prologem historickým, kde se to nacházíme. A long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded
and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. Jak si tyhle vypočítali, nevím. A vzhledem k tomu, že to hraje v té době, kterou se jako z vědeckého hlediska zabývám, totiž na přechodu mezi 14. a 15. století, pro mě doba Václava IV., který je vlastně mým badatelským zájmem. Na tohle se paní doktorka specializuje. To, že bylo na pohřbu 7000 lidí, to se ví poměrně přesně, ale co z toho vypovídá o její fundovanosti, protože její publikační činnost, která je sice dost jako mizivá, tak Václav IV. A ta doba její specializace, a pokud jako tohle neví, tak teda to by mě zajímalo, co vlastně ví. Odkud teda víme, že jak vypadal pohřeb Karla IV.? No, o Karlově pohřbu a jednotlivých obřadech se dozvídáme z obšírný německý relace určitého svědka, kterou začlenili do své kroniky neznámý augsburský kronikář. Z ní vycházejí líčení císařova pohřbu, které známe z prací našich předních historiků, zpěváček Kafka, Šmahel. Šmahel napsal o tom pohřbu celou knížku. Víme o něm prakticky všechno, včetně toho, kolik lidí co neslo, jak byli oblečený a jaký to mělo barvy. Lidé měli, jako teď tady pár citací, lidé dostali šanci se s oblíbeným panovníkem rozloučit, pohřební průvod s katafalkem, na něm leželo vystavené Karlovo tělo, procházel několik dní Prahou, cesta kopírovala slavnostní korunovační jízdu, průvod s rakví se cestou zastavil v jednotlivých kostelech, kde se věřící zaznuli u panovníka modlili. Sloužícím bylo vidět jen nohy, protože máry byly pokryté drahými látkami, které splývaly až na zem. Je to pěkně vidět na soudobých ilustracích, které pořídili francouzští malíři. Císařova mrtvého těla se ujeli balzamovači, poté byl v síni na Pražském hradě v 11 dní vystaven na katafalku, další dny byl přemístěvan do různých místech Prahy, aby jeho památku mohl uctít co nejvšimnosti lidí, pokaždé byl vyprován velkolepý průvod, máry neslo celkem 30 osob, přihlížející kronikář odhal průvod na 7000 lidí a průvod dosahoval délky ze Starého města až na Vyšehrad. V čele šli černě odění světlonoši, kterých mělo být podle našeho zpravodaje celkem 564. Od další části průvodu oddělovali světlonoše rovněž černě odění přísežní úředníci, lidkupníci se zlatem protkávanými hedvábnými šátky, kterých bylo 28 a které vyslali rady obou pražských měst. Dále kráčeli žáci 18 farních škol se svými učiteli, domský kanovníci se svými žáky, řeholníci ze všech klášterů, studenti, blá, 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 blá. Ani doktorka to neví, když se specializuje na tohle období. Já jsem to použil, to intro, který ona kritizuje, jakože je to prostě stereotypní, zkratkovitý něco. To je úplný začátek té hry, nahrávací obrazovka, která má uvíst naprostý ignoranty, kteří si tu hru koupili, protože chtějí šermovat Američany, kteří netušejí o naší historii nic, která má uvíst do děje, má jim říct, kde jsou, kdo tam byl, proč se co stalo, kdo je král, co se mu stalo a kde jsme. To je všechno. Přesto jsem tu věc rešeršoval asi 3 neděle, abych to sepsal správně. Přesto tam někdo vytvořil iluminace jako z dobových kronik, aby to vypadalo věrohodně. Všechny ty věci, co tam říkám, jsem čerpal z nějaký literatury a dal mi obrovskou práci to sehnat. A ona řekne, to by mě zajímalo, jak to zjistili. Prostě směšný. Neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary.
Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Jirásek. Jirásek. Takže rekapitulace dějin podle Aloise Jiráska končí vlastně otázkou, co jsou to stereotypy. Protože Jirásek jich používá jako literární písatel poměrně hodně. Stereotyp je totiž neměnný soubor představ o člověku nebo skupině lidí, který významně ovlivňuje vnímání, hodnocení, postoje vůči nim. A mezi takové ty vlastně nejznámější stereotypizace jako patří stereotyp žida. To je možná taky první věc, na kterou myslíme, nebo jedna z prvních věcí, na kterou myslíme, když se nám vyjeví stereotyp. Další věc je, že vymezuje. Vymezuje a hodnotí. Vymezuje stylem, že tyhle patří k nám a ty další nepatří. A hodnotí. Buď to pozitivně, nebo negativně. V našem případě většinou negativně, což je jasné. Další charakteristikum je, že vzbuzuje emoce. Jedna z nejsilnějších emocí použité, na které jako nahrává stereotypy, nebo nahrávají stereotypy, je strach. Strach a i do jisté míry výsměch. Takže stereotyp, když se na to koukneme trošičku blíž, je zneužit spíš jako z negativního hlediska. Co na stereotypu je ale taky velmi důležité, že se pochopitelně, když se koukne na žida, stává základem rasových a společenských předsudků. Pro použití stereotypu Aloisem Jiráskem a Danielem Vávrovi ale vlastně rozhodující poslední charakteristika stereotypu, která se mi v tomto, této souvislosti zdá být velmi významná. Totiž, že je propojen s tradicí a s jistými mýty, s jistou představou, která může být neuvěřitelně stará. Když se koukneme už jenom na vlastně stereotyp žida, tak stereotyp žida je vlastně sahá zpátky do antické doby, někdy do 2. 3. století před naším letopočtem, kdy se poprvé židi v římské literatuře popisují jako směšné postavy, které jsou chamtivé a mají zvláštní nosy. Takže žida s velkým nosem, toho si nevymysleli teprve nacisté, ale ten je podstatně starší postavou. Takže když se zabýváme stereotypy nebo mýty, tak většinou u některých musíme jít hrozně daleko, aby jsme zjistili, kde to všechno začalo. No. Mě by zajímalo, jak by to intro mělo vypadat podle paní doktorky teda, aby tam teda ty stereotypy nebyly. Já bych to viděl nějak takhle. Byl jednou jeden král Karel a ten měl syna. Krále Karla měli někteří lidé rádi a někteří ne a udělal některé dobré věci a některé špatné věci. Když umřel, měl pohřeb a s největší pravděpodobností vládl jeho syn. O něm si někteří lidé mysleli, že je dobrý a někteří, že je špatný, ale my nevíme, jaký byl. Když tedy na rozdíl od vlády Karla se za jeho éry nic nepostavilo, nic nenapsalo, bylo několik válek a skončilo to s ním z největších shitstormů v dějinách Evropy. Jednoho krásného dne přijel do Čech král Zikmund, o němž někteří říkají, že byl dobrý a někteří, že byl špatný a někteří na to nemají názor. Ten přitáhl s armádou jistě z velké části naprosto fajn a skvělých kumánů, o kterých kolují zvěsti, které můžou být a nemusí být pravdivé, že prý zabili nějaké lidi. Ale to není tak úplně jisté, ale i kdyby bylo, tak nevíme, jestli ti lidi vlastně nebyli špatní a nezaslouží si to. Tohle je teda jako vyvážený text, který by asi po mně chtěla paní doktorka. Paní doktorka teda tam samozřejmě ještě dělá nějaký náznaky, že to myslíme nějak škaredě, záměrně, že to vychází z nějakých mých názorů. Posuďte sami, jak se to dá udělat líp, než jak jsme to udělali. Ale chci odkázat na takové z takových 5 nebo 6 různých typů mytů, ze kterýma jsme se, ať už v literatuře, nebo možná i v pramenech, už nějakým způsobem se neviděli. A
Mezi tyto oblíbené stereotypy patří stereotyp slabocha, stereotyp agresora, tyrana, pochopitelně dneska velmi populární stereotyp cizince, méně populárního, ale taky velmi přítomného zrádce a i stereotyp bezbrané oběti. Protože když se koukneme potom na Kingdom Come Deliverance z tohoto hlediska, tak tam najdeme poměrně hodně paralel k představám spojených ze stereotypů. Já počítačové hry nehrají. To je prostě úplně komický. Všechny ty stereotypy, co vyjmenovala, jsou prakticky jako definice jakýhokoliv antagonisty. Já si nedovedu představit, že bych napsal něco, kdybych chtěl vytvořit jako nějaký antagonistu podle toho, aby nebyl stereotypní, tak by to mělo být asi toho, co teda uvádí ona, že jsou ty stereotypy. Takže to by bylo silný, míromilovný, lokální, zásadový patriot, který si nenechá nic líbit. A v takovém případě u takového antagonisty mi dává dvě možnosti, jak zkonstruovat příběh. Buď to teda hlavní hrdina bude taky takový, protože nechceme, aby byl stereotypní, a potom se naše hra bude jmenovat velkolepá epopej o tom, jak se nic nestalo. A nebo hlavní hrdina, protože každý příběh potřebuje v zkušenosti nějaký konflikt, ať už fyzický, vztahový nebo duchovní, nějaký boj, tak ten hlavní hrdina bude stereotypní a to by se zase mohlo jmenovat, jak se strašlivý zlý hajzl pokusil zabít prince Jasoně, ale princ Jasoně mu vysvětlil, že je lepší být dobrý a tak, že jde špatně až do smrti. Třeba, teda šťastně až do smrti. Stereotyp má význam podle toho, na co se vztahuje. Může být tedy indikátorem pro jistý stav bádání a nebo orientaci, společenskou, politickou, kulturní orientaci autora, který vlastně toto dílo napsal. U Jiráska je to jasné, co byly jako jeho záměry. Tady, jak to může vědět? Není to jasný, jaký byly jeho záměry. Podsouvá tam nějak tak, jako že Jirásek byl nějaký nacionalista. A mně přijde, že Jirásek zobrazoval českou historii podle toho, jaký měl v té době zdroje. Husity proti všem podle nevykresluje dobře. A na svou dobu měl, mně přijde až jako šokující to, co tam jako dělá, prostě tam jsou fakt jako na tu dobu naprosto kontroverzní a jako explicitní scény v té knižce. A já teda vlastně jsem dřív slyšel tyhle ty keci historiků, jak to je jako tendenční a idealizovaný, a pak když jsem si to přečet, tak jsem vlastně jako nevěřil svým očím, jako říkám si, cože, to vlastně je to. A pak se mi to jako i potvrdilo u spousty těch lidí, když jsem se s ním o tom začal bavit, a tak mi takhle začali hejtovat Jiráska, jak jsem si ptal, jestli ho četli, a zatím u několika jsem jim potvrdil, že ho nečetli. Takže oni jako opakujou ten současný diskurs, že Jirásek je špatný, ale vlastně od něj nic nečetli. Možná viděli ty filmy od Vávry, a tam, když se oprostíme od toho takového patetického hraní, tak ve skutečnosti to taky není žádná moc tendenční komunistická agitka. Tam je možná pár momentů, ale jak ty firmy se poměrně věrně drží ty knížky a jediný, proč to působí trošku jako komunisticky, je, že ty lidi hrajou tím stylem, jak se tenkrát za těch komunistů hrálo, že jsou takový jako přehrávají a jsou takový jako lehce jako patetický, což ale s tím obsahem vlastně není úplně jako pro komunistický. To znamená, máme toho autora stereotypu a máme to, co ho ovlivní, aby tento stereotyp použil. Toto jsou věci, na které vás prosím, abyste vyslali dál, když teďka se koukneme na ty stereotypy v Kingdom Come Deliverance. Já počítačové hry nehrají. Koukněte se na stereotypy v Kingdom Come Deliverance, tedy v titulu, který jsem nehrála a neznám ho. To se to pak na ty stereotypy těžko kouká. Jsem říkala, mezi ty nejoblíbenější patří slaboch. Slabochem v Kingdom Come Deliverance je, jak jste viděli sami v intru, Václav IV. Václav IV., o kterém se mluví též v Sázavské knihovně, která je neuvěřitelně bohatým zdrojem pro myšlení, respektive vize Daniela Vávry, historické vize Daniela Vávry v Kingdom Come Deliverance. Tak je hlavně propojován tady s tímhleto obrázkem. Prostě sedí někde ve velké vaně, laskuje se s lazebnicí a dává si k tomu víno.
Daniel Waber ho v té knížce, kterou jsem předtím ukazovala, charakterizuje tímto způsobem. Toto není Jirásek, toto je přepis Daniela Wávery z Jiráska. Už jsme řešili, není, protože jsem ty knížky nepsal a v velké části ani nečet. Tady je důležité, že ona ukazuje teďka text, o kterém ví, že má dvě části, zmiňuje jenom tu první, aby jako řekla, že tohle já si myslím. A pozapomíná tu druhou, která tu první vyvrací a jasně ukazuje, že to je teda nějaký dobový dva názory, které jsou prezentovaný jako text té knize a nějaký komentář té knize od někoho, kdo tu knihu v té době čet. A? Tam bylo něco červeným na konci. Poznámka, počkej, co to je? Klasy čistuje. Karlov prvorozený syn Václav IV. Zemi silnou prosperující pro otci převzal, avšak víc děvkám a chlastu než panování se oddával. Řím i biskupy vlastně proti sobě popudil, neschopnost vládnutí jeho tak dalece zašla, že vlastní bratr jeho, jenž po otci více sklonu k panování zdědil, dal ji zajmout a strunu se sadil. Poznámka. Co se zde o dobrém králi Václavovi píše, jest lež prach zprostá. Zikmund ta liška ryšavá, jest skurvy syn a zradce vlastík. Václav je jediný z boží milosti pravoplatný král. To je dobrý, tyjo. Takže samotný to, co ona udává jako důkaz, že já jsem nějaký zaujatej, jako když si to někdo přečte a nebude poslouchat jenom to, co ona říká, tak je to naprosto zjevně důkaz, který popírá to, co ona tvrdí. To je jako taky oblíbená strategie, že někdo použije jako důkaz ke svému tvrzení něco, co to tvrzení vyvrací. A přijde mu, že mu to projde, protože nikdo vlastně nebude zkoumat ten text a bude jenom poslouchat, co on říká. A opravdu, když si tak trošičku zamyslíme nad tím, jak se dneska díváme na Václava IV. Bez toho, že bychom o něm moc věděli. Kdo už slyšel, že Václav IV. Byl vochlasta? Zvedněte ruku. No, to je většina. A kdo slyšel, že Václav IV. Laškoval s lazebnicema? To je podstatně méně, ale ten alkohol opravdu tam převládá celý ten diskurs o Václavovi IV. Já nejdřív budu mluvit o těch lazebnicích, protože ty lazebnice jsou ryzí výmysl. Paní doktorka napsala, měla nějakou přednášku o tom, že Václav IV. Ve skutečnosti nebyl takovej, jak se o něm v tom diskurzu jako říká. A mně přijde to jako dost děsivý, protože vlastně vůbec nechápu, kde na to přišla. Že to je prostě takový jako rádoby kontroverzní tvrzení, aby byla něčím zajímavá. Vtipný je, když se podíváte na její abstrakt její práce, tak tady píše, na rozdíl od svého předchůdce Karla IV., ze kterého i soudobá historiografie učinila otce vlasti, má jeho syn římský a německý král Václav IV. Do dneška spíše ambivalentní pověst. Negativní pohled je podmíněn jeho politickými neúspěchy, mezi které bezpochybně patří jeho sesazení římského trůnu v roce 1400. Sice byl politický akt proveden pouze malou spikleneckou skupinou okolo duchovních kurfiktů, skupina ale již déle ovládala veřejný názor o panovníku, a to s pomocí protikrálovské propagandy. Písemné pozůstatky a orální motivy z této kampaně měly velký vliv na vznik Václavy neblahé fámy. Skládaly se z právních výčitků se sesazovací listiny, polemických pamfletů a populárních motivů, které pocházely z pouliční orální kultury, tedy sféry pomluv a drbu. Především v německé historiografii se spojení těchto dvou narrativních úrovní stalo základem pro negativní legendu Václava IV. To je vtipný, že paní doktorka vlastně tvrdí, že Němci šířili proti Václavovi nějakou propagandu, ale zároveň mě ve stejné přednášce obvinuje z nenávisti k Němcům, když tam máme ve hře Němce, který kritizuje Václava IV. Což je přesně to, co paní Hybnerová tvrdí, že Němci dělali. To je úplně jako dada.
Ve skutečnosti to ale není prostě pravda, tohle to samozřejmě, že to ne, ty lidi, který krále se sadili, nebyla žádná malá skupina. Král byl dvakrát unešený českou šlechtou, ve skutečnosti, která se s tou německou spojovala. S jeho panováním celou dobu, nebo velkou část jeho vlády, byla obrovský, jako obrovská nespokojenost v celý říši prostě. On se aktivně odmítal stát nechat korunovat na krále a na císaře. Neustále jako lhal, neustále odkládal jako různý státnický rozhodnutí. Vždycky slíbil, že někam pojede a pak tam nejel. Nechal 14 měsíců nechal čekat papežský posly a někde prostě kalil na točníku. Prostě jako to jako ten se odmítal vlastně vládnout a ta říše se mu jako rozpadala pod rukama a to nebyla žádná malá skupina lidí, která proti němu jako vystupovala. To byl prostě jako většinový názor, tam prostě probíhal regulární politický boj, protože všem došlo, že tenhle ten král prostě jako nefunguje. A tohle to ona jako úplně jako dělá, že to jako neví, nebo že to jako nebylo. Je to úplně komický prostě, ano, jako teda komický by to bylo, kdyby to nebyla jako, kdyby neučila na univerzitě. A vlastně se to vztahuje na knižní malbu z doby Václava IV., která byla neuvěřitelně bohatá a ve které se v této souvislosti častokrát ukazuje figurka Václava IV., v doprovodu lazebnice, která je většinou dost spoře oděná. Buď to se koupá, nebo tady ta lazebnice královi umývá vlasy, tady ho česá a tady nahoře máme jenom tu lazebnici s průsvitnou halenkou a tak dále, takže jasné, je do jisté míry vysvětlitelné, proč si interpretátoři těchto obrázků mysleli, že ten Václav má něco s lazebnicemi. Problém je v tom, že aby jsme viděli, nebo si mohli vyložit nějak smysl tady těchto původních obrázků, se musíme vrátit do dvorské kultury na konci 15. století, která byla neuvěřitelně hermetická, to znamená uzavřená sama v sobě. A symbol lazebnice byl symbol čistoty. Čistota byla jedna z cností, které byly spojené s králem. A i taková jistá erotická komponenta vlastně byla symbolem pro tuto čistotu. Nesmíme v tom pochopitelně vidět tu naší soudobou erotiku, ale tohle vlastně, když to viděl jeden z dvořanů Václava IV., nebo někdo vlastně z toho nejbližšího okruhu kolo krále, tak věděl, že to s erotikou nemá co společného. Musí se taky přiznat, že spousta těchto iluminací se nachází ve Václavské Bibli, kde ten duchovní text vlastně měl důležitější význam než ty iluminace, že to mělo stvrzovat oddanost tohoto krále ke českému království, k římskému království a hlavně i k víře. Takže tohle nebylo symbolem pro erotiku a tak dále, ale hlavně předně pro čistotu vlastně toho krále. To jsou věci mimochodem, které se už delší dobu vědějí, protože první, který tady tohleto popsal, tak byl Josef Krása, kunsthistorik, který o těchto věcech napsal už koncem 70. let první knížky, první statě, které se tak trošičku, no, které jsou známé sice v kruzích badatelů, ale do populárního vnímání se nedostaly, protože v populárním vnímání pořád ještě převládá obrázek lazebnice Zuzany, která pochopitelně taky výmyslem ne Jiráska, ale Jirásek si ji propůjčil a která právě tu lazebnici jako potenciální milenku krále Václava IV. Udělal neuvěřitelně populární. Ale tohle, když se na to tak koukneme, přátelé, je ryzí výmysl. Na lazebnicích a královi Václavovi není zpětka pravdy. A další věc jsou lazebnice. Josef Krása, kunsthistorik, který o tom napsal v roce 70. letech stať, že Václav vlastně nebyl kurevník a že iluminace ve Václavově Biblii neznamenají, že byl kurevník. Jako zase, to je jeden člověk z mnoha. Všichni ostatní říkají, že ty iluminace znamenají, že jsou erotický. Ale
teď pomiňme na chvíli teda běžnou úvahu selským rozumem, že když o někom všichni říkají, že něco je, tak na to možná něco bude a jen tak pro nic za nic si to nevymysleli. Tedy na každém šprochu pravdy trochu. Paní doktorka totiž, že to ryzí vymysl, tak pár takových příkladů, že možná na tom by něco mohlo být. Václav miloval lázně a lazebnice. Pražským lazebníkům dal Václav zlatý erb se zeleným papouškem, respektive ledňáčkem, od antiky symbolem lásky. V modré točenici a povýšil lazebnictví na řemeslo, což bylo na evropské poměry něco nevídaného. Lazebnice byly tehdy často zároveň prostitutky, je nutno říct, a lazebníci teda taky poskytovali nějaký zdravotnické služby, když tam lidi se tam chodili tak trochu léčit. Možná, že jsou Hajkovy pověsti přehnané, ale stejně nespochybnila jsou fakta, že v Podhradí tehdy byly lázně, jejich správkyní byla jistá Eliška ze Zderazu a její lázně byly nazývány, jak je doloženo z archivních pramenů, Balneum Regis, čili lázně královské. Silvio Piccolomini psal o Václavě Vášníkovu nestřínost vypití k vášním pohledným mladým dívkám. Václav nechal na staroměstské mostecké věži u Karlova mostu pořídit nástěnou malbu s vyobrazením čtyř lazebnic. Kronikář Václav Hájek Libočan naznačuje a nikdy teda nepotvrdil pravděpodobnosti o králově krásné lazbě Zuzaně. Václav IV. Se, jak známo, od mládí obklopuje nejrůznějšími milci, příteličky, důvěrníky z řadnější šlechty, dokonce i měšťanstva, jako jsou Jíra z Rostok, Téma z Koldic, Jančuk ze Zásady, Štěpán z Opočna, Zikmund Huler, což byl teda pěkný vykuk. A proč se král stýká právě s nimi a nevybírá si raději představitele vyšší šlechty, z nichž tak udělá nepřátele na život a na smrt? Se ptá Václav Hájek Libočan. A je to pravda, ten král to dělal. Lecos může naznačovat taky Václava záliba v módním oblékání v středních barvách. Rád nosívá úzké nohavice, každou jiné barvy a krátké přilehavé kabáce z drahých látek. Svými současníky je považován za osobnost, která udává tón dobové módě a eleganci. Extravagantní. Augustín Ondřej z Řezna o Václavu IV. Píše, že jej učinila proslulým špatná pověst. Pražský kanovník Žíde k tomu o panovníkovi dodává: panny a paní bral bez děky a když mu bylo učiněno, aby nemohl roditi, kázal před sebou milostníkom hřešiti, zdali by se mu zachtělo. Což znamená, že byl, když už nemohl sám, tak byl voyeur. Václav IV. Si vysloužil přídomek líný nebo také opilec. Piccolomini o něm ještě napsal: byl svému otci úplně nepodobný, oddaný rozkoším, vyhýbající se práci, daleko dbalejší vína než království svého. A podle letopisce Ondřeje z Řezna byl však Václav IV. Výborným společníkem, moudrým a zdvořilým knížetem, ale jen když pil pro radost nebo střízlivěl. Další. Už v roce 1416 byl český král v anonymním spisku neznámého mnicha obviněn z homosexuality. Pamflet ho popisoval jako zvrhlíka nacházejícího obzvláštní potěšení ve společnosti bezvousých mladíků. To jsou všechno věci, který jako nejde jako odbejt mávnutím ruky. A především, pokud teda paní doktorka má pocit, že to bylo nějak jinak, tak by měla přijít s nějakýma pramenama, který to jako vyvracejí. A to jsem si jako nevšim, že by přicházela. Minimálně v té svý přednášce žádný neukázala. Ona jako spochybňuje tyhle prameny, ale žádný jiný nepřináší. I kdyby bylo 90% těch pramenů špatných, tak pořád jako nic lepšího o tom Václavu jako nevíme. Historické. Trošku jinak to vypadá s alkoholismem. Veře se vyskytuje tady tenhle obrázek, kdy mladý Jindřich, já nevím, kdo tohle je přesně, ale vedle nějakého šlechtice jede a šlechtic mu říká: pomáháme zachránit krále. A Jindřich na to odpoví: já bych radši, než zachraňoval opilce, chtěl najít a zabít toho parchanta. Já počítačové hry nehrají. Vracíme se zpátky k opilosti. No, ale i s tou opilostí je to takový trošičku problém, protože o té opilosti nemáme moc svědectví z vlastně z doby Václava života. Máme vlastně jenom tady tyhle tři. Jak už jsem před chvíli říkal, je to v zásadě opět lež, těch svědectví je víc a rozhodně se nedají jako jen tak mávnutím ruky odbejt. Jedna francouzská kronika francouzského kronikáře Michela Pantoana, Religieux de Saint-Denis, z roku 1398, vznikla asi začátkem 15. století, kde popisuje Václavův výstup při jedné diplomatické cestě za francouzským králem Karlem VI., kde dochází k maléru.
A totiž francouzský král pozval svého bratrance Václava na slavnosti oběd. A když se Václav nedostavil, tak za ním poslal své dvořany a zjistil, že král je nepříčetný. Protože, jak to tam stojí ve francouzském a v latinském textu tady této kroniky, celý den žral a chlastal a usnul prostě. Ale je zajímavé, že zde kronika nemluví jenom o pití, ale mluví vlastně i o dalším přístupku, to znamená spíš o přestupu takového té představy střídmosti, která vždycky byla propojena s představou království, že král musí být střídmý. Takže to pití tady v tomhle nehraje roli. Nebo nehraje. Další je zdravotní kompendium Albíka z Uničova, který byl vlastně dvorním lékařem Václava IV. A kde píše, že teda Václav si má na to pití dát tak trošičku pozor. I to bylo použito jako důkaz pro Václavův rozsáhlý alkoholismus. Zde se ale musí taky říct, že existuje podobné kompendium dvorního lékaře Karla IV., ve kterém je taky Karlovi IV. Psáno, že si má dát pozor na alkohol, takže se zdá být, že buď to byla rodinná nemoc, nebo že opravdu na tom nic není. Zatímco v kompendiu pro Zigmunda stojí, že má být pohlavně střídnější. Problém ale takovýchto zdravotních kompendií je, že jsou většinou silně formalizované. To znamená, to, co tam si vyčtete, vás většinou nevede k tomu, jak se ten král zdravotně měl, nebo co měl dělat, nebo kde prostě vypadá jeho zdravotní, jak to vypadalo s jeho zdravotními problémy. O Lucemburcích třeba víme, že všichni trpěli dnou, všichni, od Jana Lucemburského až po Zigmunda. Ale o dně třeba takovéto kompendia vůbec nemluvějí. Takže je otázka, jak důležité je tady tohle v souvislosti s Václavem IV. Konec konců. Ona tady uvádí, že jeho osobní lékař Albík z Uničova vlastně, že něco podobného napsal i o Karlu IV. A Zikmundovi. A to není tak úplně pravda. Ona to relativizuje, ale Albík z Uničova nenapsal, že by měli míň pít. On v té zdravotní nebo v té nějaké zprávě nebo v tom svým textu píše, on hodnotí předchozí život Václavův a doslova říká: závěrem tudíž pravím, že máte potíže kvůli vaší nemocné hlavě a churavému žaludku, které jste si naprosto zničil v mládí svými sexuálními výstřednostmi, častým mítím hlavy spolu s kadeřením vlasů a tím, že jste vždy v dobách velkých mrazů i obrovských veder chodil s nepokrytou hlavou. Dále pravím, že jste si zničil své zdraví i plodivou sílu kvůli neuměrnému pěstování tělesných rozkoší, neuměřenému životu a kvůli velice častému a silnému pití. To je osobní výtka tomu králi, že mu vyčítá, proč má zkažený zdraví a proč mu jako vlastně nemůže pomoct, proč je v prdeli. Já nevím, co by paní doktorka chtěla jako lepší důkaz, než konstatování jeho osobního lékaře, že je opilec a zvrhlík. A poslední kronika je kronika Edmunda de Dintera, brabantského vyslance, který se setkal s Václavem v roce 1412, který jako jediný píše, že Václav byl vlastně velmi příjemný společník, když nepil. Když pil, byl najít se z něho stal úplně někdo jiný a byl nepříčetný. Načež popisuje pár zvláštních anekdot, na kterých je ale poměrně rychle znát, že se jedná o anekdoty, takže otázku alkoholismu s pomocí tedy těchto pramenů asi těžko můžeme rozluštit. Je možné, že tam něco bylo, ale na druhé straně tohle není tak výrazné, respektive tak důležité, jako vlastně to historiografické použití tady tohoto tématu alkoholismu. A o to se musím říct, to se povedlo teprve až o generaci později, totiž za doby Enea Silvio Piccolomini v jeho Historie Bohémice, kde poprvé Václav IV. Je popsán jako lenoch, opilec, prchlivec a tak dále. A vzhledem k tomu, že ta Historia Bohémica patřila mezi ty
díla, které byly patří k těm nejvíc recipovanějším dílům, hlavně v raně novověké historiografii po celé Evropě, tak se pochopitelně tento obrázek Václava IV. Dostal všude. Takže od té doby vlastně víme, že Václav IV. Je neuvěřitelným opilcem. A víme to taky, protože se to opravdu stalo součástí jistého populárního vnímání, kterým žijou nejenom dospělí, ale které se ukazuje třeba i v dětských filmech. Já nevím, jestli znáte tento seriál, možná jo, Dějiny udatného českého národa, ve kterém dochází vlastně k reprodukci tohoto Václava. Jenom taková vedlejší poznámka, diskurs o opilosti nabývá na ostrosti teprve začátkem 19. století, kdy je alkoholismus poprvé chápán jako nemoc. Nemoc, která má sociální příčiny a jistou prostě zakotvenost jisté kultuře a tak dále. A začíná se v tomto, v začátkem 19. století se začíná taky s alkoholiky jednat jiným způsobem než předtím. A když se pak koukneme na Palackýho a později i na všechny ostatní historiografy, tak vlastně z toho můžeme velmi lehce vyčíst, že to byla hlavně ta konstrukce, ta vize toho 19. století, která tomu Václavovi připsala, přišpendlila na bok alkoholismus. Tak. Proč se o Václavu IV. Mluví jako alkoholikovi a o Zikmundovi, ani Karlovi, ani dalších králích se to neříkalo? Protože ti ostatní nenechali sedět papežského vyslance v předsíni 14 měsíců, zatímco chlastali s nižší šlechtou na točníku. Protože neslíbili svýmu bratrovi a bratrancům, že něco udělají a v zápěti to všechno porušili a udělali pravý opak. Protože o něm nemáme tolik záznamů jako o tom, že prostě byl alkoholik a dilet a lenoch prostě. Protože měl přezdívku král lenoch. Italský humanista a diplomat Silvio Bartolomeo Piccolomini, pozdější papež Pius II. Ve své historii české srovnával českého panovníka s Karlem IV. A výsledek nebyl zrovna lichotivý. Václav byl svému otci údajně nepodobný, oddaný rozkošem, vyhýbající se práci a daleko dbalejší vína než království svého. Servítky si nebral ani pražský kanovník Pavel Žídek, který o Václavi velmi neúctivě napsal, že byl žráč a opilec. Neurolog Ivan Lesný připomněl, že řvaní jako lvové, což se přisuzuje, když myslím umíral, obvykle doprovází infarkt myokardu, ale je spíše příznakem epileptického záchvatu. Podobné problémy podle něj často mají dlouholetí alkoholici a mnozí kvůli ním také umírají. Václavovi bylo v době koronace 15 let, v době, kdy umučil Jana z Nepomuku, mu bylo 32. V roce 1383 mu Francouzi zabránili v korunovaci na císaře, tomu bylo 22. Po ani ne 20 letech vlády ho poprvé unesla pro nečinnost a neschopnost česká šlechta. V roce 1402 ho unesli podruhý znovu, teď už i společně se Zikmundem ho unesli, ne že unesli Zikmunda. Václav aktivně sabotoval jakýkoliv pokusy nechat se korunovat na krále, zároveň nechtěl ale předat svému bratrovi ani bratrancům vládu, a to ani poté, co se s nima dohodnul, že jim ji předá a slíbil jim to. Byl cholerické povahy, ale víme, že byl velkým ctitelem umění, ale i zvířat. Víme, že byl dvakrát ženatý, obě jeho ženy byly bavorskými vévodkyněmi, ale také víme, že možná byl homosexuálně orientovaný, říká historička Eva Doležalová. A není sama, kdo o tom spekuluje ve skutečnosti. Místo na pohřeb svý ženy odjel smutnit v uvozovkách na oblíbený hrad žebrak a společnost mu dělali jeho psi, tedy psi, který tu ženu roztrhali. Jeho žena zemřela tak, že ji roztrhali jeho lovecký psi a on s těma psama a s partičkou kumpánů odjel na hrad místo pohřbu a tam jako kalil. Když se naopak oženil, tak když jeho ženu korunovali na královnu, odjel lovit divočáky a nebyl na té korunovaci. Lékařský zprávě a doporučení o zdraví Václava IV. To samý. Jaroslav Čechura říká, že nedělal politiku, že se bavil. Milánský poselstvo na ně čekalo 14 měsíců, jak jsem říkal. A i kdyby tohle nestačilo, tak podstatní jsou ty skutky, který už jsme tady jmenovali. Vyhýbal se vládě, byl prostě choval se, on se jako nejenom, že se o něm psalo, že je jako opilec, on se jako i opilec choval, vyhýbal se prostě z odpovědnosti, choval se arrogantně k lidem,
nechtělo se mu pracovat, prostě dokázal prostě jeden den něco slíbit, druhý den to porušit, slíbit něco jiného, třetí den porušit i to, co slíbil ten druhý den prostě a nakonec jako všechny prostě podvíst. Jeho bratr Jan Zhořelecký ho vytáhnul z Brindy, když ho poprvé unesli, tuším. Strašně se kvůli tomu zadlužil, shromáždil armádu, aby ho vysvobodil, prostě málem šel kvůli němu do války. A když tohle všechno udělal, tak ten Václav ho jako za to vlastně ještě jako mu vynadal, že se zadlužil, peníze mu nedal a Zhořelecký skončil v klášteře, kde jako potom ho pravděpodobně zavraždili. Tohle jako projevil jako vděk někomu, kdo ho zachránil ze zajetí. Jo. Prostě zase, ještě další citace. Podle svědectví králova lékaře Zikmunda Albíka z Uničova byl Václav ženami doslova posedlý, byť se po své 50. potýkal s impotencí. Historik Petr Čornej uvádí, že měl nemanželskou dceru Markétu, která se provdala za Jana z Vlašimi. Velmi konfliktní měl Václav vztah se vzdělaným pražským arcibiskupem Janem Zinštejna, když arcibiskup v roce 93 potvrdil bez králova souhlasu nového opata Kladrubského kláštera, skázal mu: ty arcibiskupe, klice z mé české země, jestli tě osokovi pokusíš proti mně nebo mým lidem, hodlám tě utopit a rozepře odstranit. Při následné schůzce chtěl dát zcela opitý panovník arcibiskupa zatknout, ale tomu se podařilo uniknout. Prostě ignorance jako faktů a zdrojů, jak vyšitá. Ale paní doktorka má pro tohle vysvětlení. Konstrukce 19. století od Palackého. K čemuž bych jako dodal teda další věc, jo? Prostě je to relativizování samozřejmě. Problém je v tom, že v 19. století se začalo vlastně pořádně vědecky bádat poprvé. A to, že to mělo často nějaký národní podtext, je jedna věc, ale každopádně to období, kdy ty badatelé začali zkoumat dějiny, sbírat texty ze starých kronik, psát první soukromý texty a práce o našich dějinách. Dělo se to teda v celé Evropě. A protože Palacký narazil na texty, kde se o Václavovi píše, že byl ochlasta a jeho chování v mnoha situacích napovídá tomu, že byl ochlasta, tak se nedopustil žádného stereotypu, ale zcela logický dedukce, založený na zdrojích, že Václav je ochlasta. Jako prostě pokud někdo přinese nějaký zdroje, který dokazují, že Václav ochlasta nebyl, tak jako jsem s nima a můžeme o tom polemizovat. Protože když o někom všichni říkají, že chlastá, choval se jako nezodpovědný ochlasta a měl přezdívku Lenocha ochlasta. A jediný obrázek, kde je namalovaný, je s nahatýma ženskýma a jeho osobní lékař mu napsal, že je ochlasta, tak prostě ten člověk je ochlasta. A ne žádný asketický vegetarián a workoholik. Prostě to asi není prostě všechno jen propaganda. Mě jako fascinuje tohle ten jako revizionismus, o který se paní doktorka jako tady snaží. Já bych jako pochopil, kdyby existovaly opravdu jako řada protichůdných argumentů nebo nějakých důkazů a ona by jako se snažila ty jedny jako vyvrátit a ty druhý jako potvrdit, ale my tady máme jako řadu zcela jednostranných důkazů, že něco nějak bylo. Ona nemá žádný jiný důkazy, že to tak není, nebo aspoň o tom nevím, a žádný teda neuvedla. A ona se snaží prokázat, že něco je tak, jak si vymyslela, a ne tak, jak jsou ty důkazy. Prostě to nedává mu žádný smysl. To je malý exkurs k alkoholismu Václava IV. Ale tím to nekončí. Dalším stereotypem je agresor, který očividně, to je jasný, je Zikmund. Zikmund Liška Ríšová, jak o ní píše i Vávra v té jedné knížce, Liška Ríšová, tady to máme. Tohle nebudu nějak moc rozebírat, protože to jste dělali už před týdnem u pana doktora Barty. Možná je důležité ještě jednou poukázat na to, že vlastně Daniel Vávra tady odkazuje na filmy jiného Vávry z začátku 50. let, hlavně na film z 54. roku Proti všem, kde vlastně se vyskytuje tato scénka ze začátku, tam jde o to přepadení té skalice, kdy ten Zikmund sedí prostě ten na koně, taky velí a jede se. A tady se ukazuje, že paní doktorka teda viděla v té knížce, v naší hře, že tam teda máme v tom textu o tom, že Václav je alkoholik, i ten protichůdný názor, že není. Takže vlastně pravděpodobně záměrně lhala. Přeberte si to sami.
tady kritizuje, že jako co vlastně měl Zikmund ležet na zemi, nebo znášet se, nebo měl tam být místo něj Čingischán. Jako byla to bitva, která se stala, Zikmund v ní podle našich jako zdrojů byl, tak tam jako je. Co tam, a co měl asi tam tak jako dělat, než tam být na koni a velet, jako když je král. A. Takže agresor, to jsme si probrali, a teďka cizinec. Další stereotyp je cizinec. A cizinec v naší hře je znázorněn hlavně Kubany. I pro tento příklad se můžeme kouknout do knížek Sázavského kláštera, ve kterých stojí, co vlastně ti Kumani jsou, že dříve podle všeho byli jiného náboženského vyznání, ale že se s ní stali křesťané a i byť křesťanami, že vlastně si do jisté míry udrželi jejich divokost. Na této stránce máte úryvek, který popisuje, jakým způsobem bojují, a tady máte někde šavle zahnutá na arabský způsob, takže jsou sice křesťani, ale pořádně do toho našeho světa taky nepatří, když tady bydlí spoustu generací a ke všemu bojují podle arabského způsobu. No a to je další oblíbená písnička. Jednak tenhle ten text zase psal buď náš designer anarchista z kliniky, anebo naše historička z Polska, která má opačný politický názor úplně než já. Protože já jako typický despota totalitní se obklopuju lidma, který mají jiný názory než mám já, to totiž všichni despotové jako dělají, který nesnášejí opačný názory a manipulují z historií. Takže tohle není žádný důkaz o ničem, je to prostě konstatování, že šavle byly zahnutý na arabský způsob, protože byly zahnutý na arabský způsob. Tak to prostě je. Když se koukneme na ty postavy těch Kumanů ve hře, tak vlastně vypadají takhle. Takovou špičatou helmou s nosem. A do jisté míry se to vztahuje na etnii Kypčaku, která pochází ze střední Asie a která někdy v průběhu 12. století s Kubilaj Khanem a tak dále se dostala vlastně až do dnešního Maďarska, kde se s povolením maďarských králů taky usadili. Moc o nich nevíme, protože nemáme nic písemného. Máme vždycky jenom popis druhé ruky, takže nevíme, jak, v co věřili. Dá se předpokládat, že to byl nějaký animismus, který je vlastně no, většinou teda náboženstvím tady těchto asijských stepních etní. Co od nich máme, jsou helmy, takové tyto helmy s tím nosem a s těma vousami a masková helma někde nalezená někde v Maďarsku z poloviny 13. století. V polovině 13. století se ale taky stopy jejich existence poněkud začaly ztrácet. Usadili se asi v Maďarsku někde tady ve středu, tak, a máme vlastně o nich jenom velmi málo zpráv konkrétních. Víme, že třeba král Bela IV. Jim povolil se usadit na území Maďarska. Kolik jich přišlo, kolik jich konkrétně bylo, nevíme. Jestli to bylo pár tuctů, pár set lidí a tak dále, s rodinama a tak dále, nevíme. Víme jenom, že vlastně v tom 13. století tvořili tak trošičku gardu těch arpadských maďarských králů, protože byli u toho, když došlo k porážce Zlatou hordou v roce 1241 a později víme, že i král Lazlo IV. Měl něco jako by kumanskou stráž. Odkazů, že za doby Zikmunda Lucemburského existovali nějaký Kumani, je hrozně málo, myslím 2 nebo 3. Takže a je taky otázkou koncem 14. století, co to vlastně za Kumany bylo, co to vlastně bylo za lidi a jakým způsobem navazovali na tradici tady těchto maďarských Kumanů, který asi v tuto dobu, a to musíme předpokládat, splynuli s ostatním obyvatelstvem. Takže vlastně po nich zůstalo jenom to jméno. Tady ale musíme uznávat, že i sám Daniel Vávra vlastně na několika místech stvrzuje, že ty Kumani vlastně pro něho jsou jenom projekční plochou. Že je použil, ale že prostě pro něho mají jenom funkci univerzálního lotra.
A že jich teda bylo, že by jich bylo náhodou tolik a vtrhli tam dohromady s Zigmundem a začali plyndrovat a tak dále, vraždit, rabovat, je tedy spíš výmyslem jiráskovského typu nežli realitou. No a tady je klasická písnička o Kumánech, a takže nejdřív jako je, že teda tam nemáme menšiny, když tam nějakou máme, tak jako ji vlastně zobrazujeme negativně, což znamená, že nemáme rádi menšiny. Jako tak menší reality check. Jednak to nejsou pro mě žádný univerzální lotři. V té hře opět, kdyby paní doktorka hrála, kdyby. Já počítačové hry nehrají. Tak by se dozvěděla, že hráč se v průběhu hry dostane do jejich tábora, má možnost je tam poslouchat, poslouchat jejich dialogy, názory na Čechy, a to by se paní doktorka divila, jaký mají názory na Čechy a co si o nich povídají. Třeba Maďaři, kteří jako berou ty Kumány jako svoje, protože jsou tam odsaď a mluví maďarsky v naší hře, tak ty úplně milujou, ty nám píšou dopisy, prostě jak je to skvělý, jaká je to strašná sranda, jak prostě vlastně jsme tam vtipně a vlastně proti česky ty Kumány ukázali. My tam nemáme totiž většinou český titulky, nebo jako titulky u toho, co oni říkají maďarsky, takže vlastně je to srozumitelné jenom pro lidi, kteří umějí maďarsky. A jinak, zase fatální neschopnost jako pracovat s informacema. Je poměrně jako známá věc, že se uvádí, že Zikmund v té době vtrhnul do Čech s armádou 12 000 Kumánů, což je pravděpodobně značně jako nadsazené číslo. Přesto, když jsem to diskutoval s několika historikama hnedka, tak jako všichni řekli, že rozhodně jich bylo jako několik tisíc. O tom, že tady páchali nějaké zvěrstva, rozhodně zmínky jsou. Jsou tady i dost jako velká pravděpodobnost, že odvlékali třeba lidi do otroctví, protože pořád jako obchod s lidma v té době na východě Chile fungoval. Paní doktorka tam podle mě uvádí i jako zcela jako nesmyslný jako nějakou historii, prostě víc informací, než ona tam jako vypotila, se člověk dozví i na Wikipedii, takže usadili se Kumáni ve 13. století mezi Dunajem a Tisou, bojovali ve vojsku, nebyli u nás jenom jednou, špatnou pověst měli už jako z minulosti, bojovali ve vojsku uherského krále Ladislava Kumána, který byl taky poloviční Kumán, přispěli k porážce českého krále Přemysla Takara II. V bitvě na Moravském poli roku 1278, jako jedna z rozhodujících složek ve vojsku uherského krále Kumáni v letech 1252, 1271, 1278 a 1304 během válek uherských králů s Přemyslovci vtrhli na Moravu, přičemž se dopouštěli krutosti na obyvatelstvo a tisíce lidí odvlekli do zajetí. Na obranu před vpády byla na východní hranici založena město jako Uherské Hradiště nebo Uherský Brod. Pro svoji vizáž, tenké špičaté knídy, vyholenou lebku a hustý cop splývající z temene, která byla doplněna odíváním se do kaftanu a s plstěnou čapkou, na mongolský způsob byli v českých zemích zaměňováni za Tatary a k definitivnímu pokřesťanštění pohanských Kumánů usazených v Uhersku na území Malé a Velké Kumánie došlo až v 16. století. Tolik jako zase k tvrzením paní doktorky, zcela špatným, jako diletantským. Tohle ten text je od kulturologa a hungaristy, který studoval na FFUK Jana M. Blaška. Ale těch zdrojů máme vícero a ano, informací o Kumánech je málo, ale z toho, co jsme my zjistili, je tohle všechno, se nám potvrdilo. No, ale co je zajímavé, že máme vlastně mezi těmi postavami Kingdom Come Deliverance i postavu stereotypního zrádce, který v tomto případě našem je Němec. A bohužel teda vývojářská skupina okolo Daniel Vávr jsem sám neměl lepší nápad, než tady tomuhle charakteru dát příjmení Deutsch. Jako kdyby nebylo dalších německých příjmení. Nic, ale je zajímavé, že tady tenhle člověk na začátku v tom intro, vlastně předtím, než dochází k takovému tomu osudnému přepadení té skalice Zigmundem Lucemburským,
se zamíchá do jedné diskuze, kudy dál, takové politické diskuze na vesnici, to se taky musí říct, kudy dál s touto celou říší a tak dále, a vlastně se staví do pozice obhájce toho Zikmunda. Takže je zrádce, zrádce vlastně té české národnostní představy. A je jasné, že ti venkovští čeští chlapci, je zajímavé také, že v té hře mluví česky, a nemluví česky s přízvukem, ale prostě jenom česky, jo? Jako člověk by si nevšiml, kdyby nevěděl, že se jmenuje Deutsch, že to je teda jako příslušník té německé minority. Tohle je úplně what the fuck. V naší hře nikdo nemluví česky bez přízvuku, protože v ní nikdo nemluví česky. Naše hra není nadabovaná do češtiny. Je nadabovaná anglicky a samozřejmě v té scéně ten Němec mluví s německým přízvukem v anglicky. Tuším, že ho daboval Toby, náš PR manažer. Má trošku přízvuk, mě přijde jak... Tak se mu vlastně ti chlapci vesničtí vymstí tím, že pohážou jeho dům hnojem. Nejdřív odlákají jeho manželku, na kterou se tady tenhle Deutsch začne zlobit, ženská blbá a tak dále, a pohážou ten jeho barák prostě hnojem. No a další stereotyp neuvěřitelný, další ukázka totálního ignoranství, Němec. Na to se musím napít. Máme ve hře postavu, která kritizuje Václava a jmenuje se Němec. A to znamená, že nemám rád Němce a že tam jako máme nějaký jako protiněmecký názory. Až teda na takovou drobnost, že hnedka z kraje té hry ten Němec, který nejdřív toho Václava studio kritizuje, a dali jsme to tam právě proto, aby jsme ukázali, že v té době začínal nějaký rozbroj mezi Čechama a německými menšinami v Čechách, tak to se prostě dělo, tak ten Němec nakonec, když dojde k tomu přepadení tím Zikmundem té Skalice, tak se postaví po bok těch Skaličanů, společně s nima tam s vidlema v rukách brání děti a zemře. A hlavní hrdina, když najde jeho tělo, tak říká, tak lituje toho, co mu udělal. Ale ne, my jsme hajzlové, co zesměšňujou. Prostě zase takový to aplikování, že autor si myslí to, co dělají postavy v jeho díle. Prostě ani teda to dílo nezhlídla do konce. Aspoň do té doby, kde se jako ty její dedukce naprosto směšný, prostě naprosto celá rozpadnou, jak domeček z karet. Paní doktorka jak říká, že nemám rád Němce, protože jsem někde kritizoval nějak Angelu Merkelovou. Takže z toho dedukuje, že teda tady ta scéna jako je nějaký projev mojí nevraživosti protiněmecký. Tak takový zase realityček. Náš vydavatel je německý, naše hra je nejúspěšnější v Německu. Mí předkové jsou tak ze čtvrtiny Němci. Babička moje byla Němka, já jsem ze Sudet. Takže můj vztah k Němcům je naprosto jako neutrální, jako vzhledem k tomu, že sám jsem částečně Němec. A tam jako že prostě kritizuju nějakého jednoho konkrétního politika a znamená to, že teda nemám rád celý národ, to je jako taky zajímavá jako logická konstrukce. Takže kdyby třeba paní Hübnerová kritizovala Babiše, což bych tak předpokládal, že určitě dělá, tak to znamená, že nemá ráda Čechy, nebo Slováky, nebo jenom Babiše, nebo co. Jako, to prostě stejně platí pro ní, no pro koukoliv stejně jako pro mě teda, nebo to platí jenom pro mě. Jak už jsem uváděl teda, tak tam je ta další věc, že teda ona sama ve své vědecké práci tvrdí, že Němci šířili o Václavovi pomluvy a teďka, když to my to v týře máme, tak tvrdí, že to vlastně špatně. Takže ona sama dělá něco, z čeho nás obvinuje, což mě přijde jako fakt haha. My jsme samozřejmě chtěli ukázat nepokoje té doby, počínající nesnášenlivost náboženskou i národnostní, což je další diskuze složitá, kterou bych se s paní doktorkou asi neschod. Zmiňovaně Němec se jmenuje Němec, protože prostě tak se tehdy Němcům říkalo a pochází to od slova
němí, jakože mu nerozuměli, protože mluvil cizí řečí. A jelikož to byl jeden Němec ve vesnici, tak asi teda je to logický, že mu říkali prostě Němec. Kdybych tam bylo víc, tak možná každý bude mít jinou přezdívku. Já stejně tak mám kamaráda, který má přezdívku Armen, překvapivě, protože je to Armen. A taky se v hospodě často o něčem hádáme a jsme kamarádi. Takže tolik k figurce zrádce a v tím případem se dostáváme dál. Bezbraná oběť. A bezbraná oběť ve hře Kingdom Come Deliverance jsou ženy. Abyste pochopili, jakým způsobem znázorňuje vlastně Daniel Vávra jeho tým ženy, tak vlastně tady mám dva nebo tři kratší úryvky, jak se to dělá. Nejdřív Teresku, která na začátku je něco jakoby přítelkyně toho Jindry, té hlavní postavy, na které ale vlastně jediná věc, která je zajímavá, je ten zadek. Protože bohužel tady nemám ten obrázek, který se hýbe, ale jak Ondra, tak jeho tatínek, jak zhypnotizovaní, se koukají na hýbající se pozadí tady této mladé dámy. Tereza při přepadu skalice, myslím, zemře, protože pak se nějakým způsobem vytrácí z dějství a tak dále a dochází tam k dalším romancím. No a teď přicházíme samozřejmě k dalšímu stereotypu a to jsou zobrazení žen, jak máme ve hře. Tady je to ignoranství už jako do nebe volající, prostě paní doktorka si myslí, že Tereza na začátku zemře a vytrácí se z dějství. Mimochodem mezi paní Stahlbergu, tedy šlechtičnou a tady tím prostým klukem Jindřichem o něco dál ve hře, ale myslím si, že nejvýmluvnější je tahleto historka, ke které taky dochází, nevím, možná se to tady probírali, v jednom momentě se Jindra s kamarádí s farářem Bohutou, takovou velmi sveřepnou osobností, ze kterou nejdřív zapadne do hospody, kde farář Bohuta vede neuvěřitelné řeči. Po celou hru, nebo po celý ten jeho dialog, vedle něho sedí němá dáma tady. Nic neříká. A nejhorší na tom je, že když to hrajete, tak chcete kliknout na tu dámu, si říkáte, proč tam Ježišmarja v čem jako sedí celou dobu, jako nemá žádnou funkci, tak dále a to nejde. Tahle dáma tam prostě sedí. Hýbe se, někdy jako mávne hlavu a tak dále, ale většinou máte dojem, že prostě, no, nevím, co s tím je. No jo, ale takhle to pochopitelně nezůstane, protože každá figurka ve hře má svoji funkci a to znamená i tato dáma. Později se farář Bohuta rozhodne, že budou zvonit na zvony dohromady s Jindrou a s těmi dvěmi dámami, které nadále nemají hlas, nemají vůbec nic. A tady máte takový obrázek toho, jak, kterým směrem se to pak víceméně vyvíjí. Nevím, jestli to vidíte, ale myslím, že to je jednoznačné. Nic. Paní Stahlbergka říká, paní Stahlbergka, pak nás tam kritizuje za to, že v nějaký cutscéně si vedle faráře Bohutyš sedne nějaká žena a mlčí, což je způsobený tím, že se ten rozhovor odehrává v open worldu ve hře, to znamená, že my nemáme kontrolu nad tím, co se tam děje, ty lidi tam prostě chodí a dělají věci a v naší hře si lidi tak jako náhodně sedají v hospodě ke stolům a tam sedějí a pijou nebo tam prostě sedějí, tak ke stolu, kde seděl hráč s Bohutou, si zrovna náhodou sedla nějaká ženská, oni se dva bavili a ona tam seděla, jelikož neměla co říct, tak nic neříkala a to není žádný důkaz ničeho a není to ta ženská, která se pak vyskytuje v nějaký kacéně. Tvrzení, že i kdyby to byla ta ženská, o který si ona myslí, že to je, takže mlčící a že nic nedělá, to není vůbec pravda, když Bohuta s Jindřichem zažijou ty orgie, tam se opijou, dělají strašný bordel a pak tam mají nějaký sexuální avantýry, tak samozřejmě druhý den ráno z toho máš strašlivý průšvih a ta Bohutová konkubína / domácí paní mu teda dá dost jako dost mu vyhubuje, slušně řečeno. Je to celý navíc ukázka, se to vychází
vychází z reality, z nějakého rešerše, který jsme dělali, protože ve vizitačních protokolech pražského arcibiskupa Jana Pavla Zenovic z roku 1379 až 1382 prováděl inspekce středočeských farností a později ještě byly nějaký akta korektorů kléru. A z těchto pramenů plyne, že nemalá část venkovských plebánů nežila zcela podle nařízení církevních koncilů a synod, nýbrž se běžně oddával alkoholu, hře v kostky, na farách si vydržovala konkubíny, jinými slovy se příliš nelišila od svých oveček. Takže to jsme tam chtěli ukázat, proto teda ukazujeme Bohutu, že jako starý opilec a neštítí se ničeho, žádného hříchu. A samozřejmě má to velký vliv i na to, na další děj, protože hráč musí dostat spojení tajemství a tyhle jeho hříchy vlastně využívá proti němu. Takže to je integrální součást děje důležitá, není to žádný samoučelná prostě scéna. Facit je, že ženám v celém Kingdom Come Deliverance jsou přidělené velmi stereotypní role, které vlastně s realitou v pozdním středověku ani v České republice, respektive v Českém království, ani po celé Evropě nemá to společného. Tereza není žádná oběť, ale hlavní hrdinu ve skutečnosti hnedka na začátku hry zachrání mu život. Kdyby paní doktorka aspoň zkusila koukat na YouTube a našla by si aspoň 15 minut začátku hry, tak by to viděla. Já počítačové hry nehrají. Jsou to mlčenlivá poslušná dívka, to jsme předtím viděli, poddaná, exponovaná přání mužů, což jde až po znásilnění, když jako znásilnění si ve hře nemůžete hrát, tam je to jako pochopitelně odebráno, ale gesta, když nejsou přímá, tak se všechno jako, řekněme, promiňte, vlastně umožňují jenom tady tento výklad. Pak redukce na manuální činnost, nebo očivina hloupost, co jsme viděli už v případě té manželky, toho Deutsche, anebo sociální deviance. Dvě formy sociální deviance, které se v Kingdom Come Deliverance objevují, jsou prostituce, což je jasné, a na druhé straně čarodejnictví. No. No tohle už je další jako úplně explicitní lež. Prostě to není vůbec pravda. My jsme od začátku pro naši hru plánovali a vydali jsme masivní přídavek, který se jmenuje Ženský úděl a pojednává o příbězích žen v době té války. Jedna z těch žen je Tereza, to rozhodně není žádná oběť. Dokonce hráč těch v tomhle přídavku za tu Terezu jako hraje několik hodin, takže prostě okusí na vlastní kůži, jak to ona prožívala. A druhá je Johanka, ta zase pomáhá nemocnej, má nějaký problémy s církví, pak tam máme prostě nějakou vůdkyni Valdenských, která je ochotná za svoji víru jako zemřít. Máme tam vdovu po majiteli stájí, která prostě převezme jeho jako živnost a nebo ten správu, stará se o ty stáje, má poměrně těžký úděl. Máme tam jako nějaký kořenářky, které jsou skutečně taky zajímavé postavy. I ta paní Stamberka je velmi zajímavá historická postava, která několik let po tom, co její manžel byl zajat a uvězněný asi na 6 let, tuším, na Tamberku, tak ona prostě v Praze se snažila jako ho osvobodit a na vlastní pěst bez prostředků se snažila ho prostě osvobodit a on mezi ním zestárnul a ona byla hodně mladší. To tam všechno v té hře je prostě tady tenhle ten vztah prostě z toho starého muže a té mladší ženy, která s ním nemůže mít děti. Prostě jsou tam silný ženský postavy a ukazujeme tam, jak to fungovalo a jaký prostě jim seděli vlastně úklady, jak to, že měli to rozhodně těžší než dneska. A my to tam jako ukazujeme a nějak to nelakujeme na růžovo. Že to jde i jinak, že vlastně v té době, kdy ta hra hraje, máme jiné příklady, můžu ukázat krátce tohle, nechci to rozšiřovat. Velmi známý příklad, to možná znáte, Christine de Pizan, spisovatelka, vědkyně, která se psaním vlastně živila, nepocházela ze šlechty, žila v Paříži zrovna v těchto letech. Abyste neřekli, že to je
příklad někde ze zahraničí a tak dále, tak jsem vám přinesla Žofii Bavorskou. Jejíž testament se nám aspoň z části uchoval a v jejím testamentu se nachází přes 100 knížek, takže tahle dáma uměla číst a tak dále, a i když v roce 1412 vlastně Václav oficiálně odstoupil od podpory Jana Husa a jeho hnutí, tak Žofie Bavorská nadále tohle hnutí velmi otevřeným způsobem podporovala. A abyste neřekli, že se tady zde zabývám jenom příklady sociálně vysoce postavených žen, tak vlastně se nedá citovat nic jiného než Johanku z Arku, která byla ubohá venkovská dívka a stala se zdí bojovnice ve vodkyně, i když na konci se jí taky zbavili velmi ošklivým původem. A další věc je, že máme i spoustu odkazů pro to, že existovaly bojovnice v řadách táborských vojsk. Ženy, o kterých bohužel většinou nevíme nic, neznáme skoro ani jejich jména, známe jenom z toho důvodu, že si praští utrakvisté u taboritu stěžovali, že ve svých řadách mají ženy a děti a že tohle se nemá dělat. Což asi podle všeho Janu Žižkovi bylo poměrně jedno, hlavně, že měli lidi, kteří za něho bojovali. Což by ale bylo o realitě tehdejšího válečnictví podstatně bližší než to, co nám tu konstruuje Vávra. Paní doktorka tady prostě uvádí prostě nějakou šlechtičnu z Paříže, královnu a samozřejmě jako Johanku z Arku. Mě by jako zajímalo, kdybych je měl zakomponovat kohokoliv z nich do příběhu z Posázaví 20 let před husitskýma válkama. Mě bych jako rád věděl, jak, jako, co jsem tam měl udělat s královnou Žofí nebo s Johankou z Arku. Ženský postavy tam samozřejmě jsou. Tady jako samozřejmě teda paní doktorka ještě jako nějak implikuje, že já tak jako vyznívá, že ona si myslí, že byl jako v zásadě běžný, že v řadách jako bojovníků se běžně vyskytovaly ženy a že já jsem vykonstruoval nějakou jako zavádějící něco, stereotypy. Já bych ji teda rád poprosil, aby mi našla nějaký iluminace do bojových bitev, kde budou vidět ženy ve full contact boji. To znamená ne jako, že jsou někde v zadních řadách střílejí z luku nebo se starají o tábor, ale kde jako mají na sobě brnění a bojujou. Taky bych rád viděl nějaký příklady ženských zbrojí nebo nějaký kosterní nálezy z bitev, jakože s nějakýma bojovýma zraněníma. Taky určitě bude spousta jako nějakých konkrétních zmínek, kde teda se uvádí, že ženy jako bojovaly jako žoldnéři ve službách Zikmunda Václava, Hanuše z Lipé nebo někoho dalšího, kdo se vyskytuje v naší hře. Já se obávám, že paní doktorka moc dobře, stejně jako já, ví, že tohle jako prakticky nemůže, jako tyhle důkazy neexistují. Pokud ano, tak to bude spíš jako marginální, anekdotická evidence, že to jednou stalo za 100 let prostě, nebo něco podobného. A na Wikipedii jako rozhodně není pravda, že by Žižkovo vojsko tím, že tam, ano, mezi husitama byly ženy, které bojovali pravděpodobně na vozových hradbách nebo stříleli z něčeho a rozhodně nebyli v brnění na koních a nejezdili do bitvy s velkou pravděpodobností. A rozhodně není pravda, že by Žižkovo vojsko bylo sestavené 30% z mužů, 30% z žen a 30% z dětí. Jako prostě není to pravda. A konec konců ani ta Johanka z Arku nikdy se boje nezúčastnila, nikoho nezabila, prostě nikdy se s nikým nešermovala. To je prostě dokázaný. A tady je seznam určitě jako mnoha zajímavých ženských osobností, který jako nějakým způsobem zasáhly třeba do nějakých bojových operací, ale v drtivý většině případů to byly nějaký šlechtičny, který vedli vojsko, bránili nějaký město nebo nějaký hrad nebo něco, ale ne tak, že by měli v ruce meč a s někým se někde šermovali nebo byli to jako pěšáci. Ze všech tady těch zmínek je tady jedna zmínka, kdy Skotové bojovali s hrabětem z Namuru a mezi mrtvejma na jeho straně našli ženskou bojovnici, který se vzájemně probodli s jejich bojovníkem a objevili to, že je to ženská, až když ji sundali brnění a ten kronikář Bower
byl stejně tak překvapený tím, že se dva kupiníci, tuším, probodli zároveň a zabili. A zároveň i tím, že teda ten jeden kupiník byl ženská, to byl pro ně jako šokující. Tak jestliže je něco pro kronikáře šokující, tak to pravděpodobně nebylo asi úplně běžný. Samozřejmě v historii bylo mnoho žen v politice, v mocenských funkcích nebo ve velitelských rolích, ale strašně málo důkazů, že by někde bojovali jako po boku chlapů. A myslím si, že i v případu těch vikingů, třeba ty Shield women a tak, že to jsou prostě spíš jako výjimky, než jako běžná věc. Takže vlastně problém nadále je, že dokud jisté autority, v našem případě nejspíše Petr Černý a František Šmahel, kteří jako se této otázce věnovali jenom okrajně, pořád ovládají, řekněme, tu badatelskou komunitu, tak prostě nemáme šanci pohnout touto perspektivou trošičku jiným stranem. I když jako důkazů je dost, takže na vás to možná změnit. Tady se paní doktorka naváží i do pana Černého a Šmahela. Já vůbec nechápu, co myslí tím, že ovládají komunitu a nikdo nemá šanci pohnout touto perspektivu, co to jako znamená. Prostě Petr Černý někde brání v něčem paní doktorce, nebo nějak jako, já ho znám osobně a je to velmi milej, starý, křehký pán. Vůbec jako si nedovedu představit, jako, o čem to mluví. To znamená, teď přichází taková ta nejchoulostivější část, kterou se vrací vlastně i úplně k začátku svého výkladu, totiž náhled do myšlení autora a jistého segmentu společenského vnímání v době vzniku díla. Nemluvím o pozdním středověku, nevím je pouze o roku 2015, když tady tahle hra jako vyšla. A jdu na to normální kritikou textů nebo historickou kontextualizací. Protože Daniel Vávra vedle toho, že je developerem počítačových hrách, tak se zúčastňuje několik blogů na internetu. Víme všichni, že to s tím internetem je taková ošemetná věc, že to, co se tam dočteme, nemusí být ověřenou informací. A přesně do tohoto, řekněme, segmentu zapadá to, co vám teďka jako tak trošičku ukážu. Takže chci jako poslední téma nakrojit to, jakým způsobem Vávrovi osobní názory můžou nějakým způsobem zrcadlit v jeho přístupu k historii. První věc je, že Vávra asi tak do začátku roku 2017, kde máme poslední odkaz, že tam jako něco dal, měl vlastní blog na iDnes. Co se stalo potom, nevím, od té doby to není aktualizováno, kde se vyjadřuje někdy velmi posměšným, velmi zjednodušujícím způsobem o jistých společenských jevech. Začíná je politiku, na kterou nadává, konče nebo pokračuje přes médie, kterým nevěří, proto jsem vám donesla tady tohle, nevěřte novinám, lžou, strašně lžou. Tady se dostáváme prostě zase k nějakým věcem, jo? Prostě ona si našla nějaký moje blogy a shrne to, že se vyjadřuju zesměšujícím, zjednodušujícím způsobem o jistých společenských jevech, nevěřím médiím. Jako přečtěte si moje blogy, já jako prostě jsou pořád na internetu dostupný, nemazal jsem je, neukončil jsem je, občas pořád nějaký píšu, když mám čas. Přečtěte si je, schválně si se mnou budete souhlasit nebo ne. Rozhodně prostě tyhle ty výkřiky vytažený z kontextu paní doktorky jsou jako naprosto zavádějící. A když jsem se tím jako tak, když jsem tak trošičku listovala, jak jsem narazila vlastně i na Vávrovu definici, co to je demokracie, která si myslím je poměrně, jako prozrazuje leccos. Jestli chcete, tak si můžete přečíst. Tohle to, milí přátelé, není postoj člověka, který chce se svým protějškem
diskutovat. A uvědomuji si, že diskuze demokracii není o tom, že přesvědčíte toho dalšího, ale že nějakým způsobem prostě integrujete to jeho myšlení do toho vašeho nebo obráceně, že to prostě musí být dialogicky. Tohle je postoj velmi uzavřený, uzavírající. Tak. Ona mě tady ještě obvinuje, že na základě jednoho toho blogu mýho, kde píšu, že demokracie je boj ideí a ne dialog. A že jako teda jsem nějaký militantní prostě agresor. Ale zvýrazní pěkně, ale já říkám, že by se neměli umlčovat názory nepohodlný. A říkám, že správná cesta demokratická je boj ideí, boj myšleno jako vlastně ten. Ne, že si s někým přikivujete, ale že prostě se snažíte dokázat, že vaše idea je lepší než nějaká jiná. Vyhrává ta nejlepší nebo ta nejvíce rezonující. Ten boj zároveň motivuje všechny strany dostat ze sebe to nejlepší, aby přesvědčili ostatní, že právě ta jejich myšlenka je ta správná. A to neustálý tření, který nás vede k pilování a zdokonalování těch svých ideí, nutnost zaujímat postoje k problémům, přemýšlet o nich, diskutovat a být konfrontován s konkurenčními ideemi, na základě kterých jsme nuceni ty svoje upravovat. To je moje celé tvrzení, co je na tom špatně. To je jako definice jako života v demokracii, která nějak funguje a rezonují v ní nějaký témata prostě. Šlo to poměrně daleko. To s tou německou tematikou tak trošičku souvisí, protože jistí žurnalisté z toho spíš levicového křídla, který se zabývá počítačovými hrami, najednou se objevila žádost tady tu hru Daniela Vávry bojkotovat, protože je rasistická, sexistická. Krásný příklad nebezpečí toho, co ona se tady snaží dělat, je, když teda jsme měli nějaký ty nepříjemnosti v Německu a byl jsem tam obviňovaný z něčeho, tak jeden časopis teda projevil dostatečnou jako profesionalitu a snažili se teda ty pomluvy nějakým způsobem jako ověřit nebo vyvrátit a kontaktovali nějaký německý historiky a ptali se jich, jestli teda máme pravdu nebo jestli teda jsme lháři a naše hra je špatná. A bylo úplně bizarní, že ty německý historici se odmítali vyjádřit o tom, jestli máme nebo máme pravdu a řekli, že nemají dostatečnou erudici k tomu, aby se k tomu vyjádřili. A představa, že německý medievalista neví, jak to vypadalo v Čechách, když jsme byli součástí jedné říše, a jestli teda jako tady žili nějaký lidi nebo nežili, je úplně směšná samozřejmě. A skončilo to tak, že oni všichni odkazovali na český historiky a odkázali je na nějakého 80+ pána, který už jako vlastně nějaký twitterový boje a války a kariéry neřeší. A ten teda řekl, že máme pravdu my. A já jsem do toho nechtěl zatahovat Petra Čorneje, protože mi to přišlo jako hrozný a nechtěl jsem mu jako kazit jeho kariéru případně. Ale když jsme se o tom pak bavili, tak on jako řekl, že mu tohle neskutečně vadí a že teda jsem klidně měl a že by se teda taky klidně vyjádřil. Takže to, o co se tady prostě snaží paní jako doktorka, vede ve výsledku, to je výsledek, jo, že prostě se lidi bojí vyjádřit názor, i když mají pravdu. I když jako se dá poměrně snadno dokázat, protože ta pravda se pak stane už jako zcela irrelevantní. Prostě na nikomu na ní nezáleží. Záleží už na tom, kdo koho přeřve a kdo koho obviní z horších jako zločinů. Bohužel jako jsme v době, kdy jistá tendence k diferenciaci skoro není, je mizivá. Blok na iDnes už nefunguje, ale on píše další třeba pro Leflex a když se kouknete, tak na Twitteru má pořád ještě svou stránku, kde jako diskutuje se svými fanoušky a tak dále. A kde se čas od času objevují různé jeho hanebné
vlastně degradace jisté multikulturality, do které, řekněme, bych tady tohle jako zařadila. A spolupracuji s jistými pravičáckými vlastně časopisami gamerskými. Mimochodem tady s tím, já už si nespomínám, jak se to jmenuje, ale když někdo ode mě bude chtít odkaz, tak je jí můžu poslat, která otevřeně se staví za jeho pohled na zpracování holek v Kingdom Come Deliverance a charakterizují jako, že prostě je to protifeministické a proti různým hloupostem, které jako tady s tohle ideologií souvisí, a stvrzuje to mimochodem i tímto obrázkem, který, myslím, je výmluvný. It's the 15th century and divorce is cheap. A zase klasickou strategii Guild by Association. Jejich hra se líbí někomu, díky tomu něco o ní řek, ta hra nebo ten Vávra ho motivoval k tomu, aby to udělal, to znamená, že vlastně Vávra za to může a vlastně si to Vávra taky myslí. Klasický Guild by Association, samozřejmě to úplně blbost, je to prostě naprosto trapná, hanebná argumentační jako strategie, argumentační faul. Takže i zde dochází k jistému uzavření diskurzu, pohledu na problém. Ale, jak už říkám, tohoto se člověk všimne, když se zabývá s touto hrou jako historik. Ne, toho si všimne člověk, který se hrou vůbec nezabývá a chová se jako komunistický kádrovák a zabývá se autorem a jehož výroky naprosto selektivně lživě a umyšlně skládá tak, aby ho mohl kariérně zničit, protože o to zjevně paní doktorce asi jde. A paní doktorka je mizerná historička, pokud vůbec bych se jí troufnul označit za historika, a o to víc, o co horší má teda publikační činnost, tak o to víc se zjevně jako chová jako geniální, jako superovej kádrovák prostě komunistický, který jako jede. A my jako historici si musíme klást otázku, je to pouze hra? Co to vlastně vypovídá? A je to, co jsem vám tady teďka tak trošičku jako ukázala, věcí, o které musíme přemýšlet dál. Co to říká o nás, co to říká o společnosti, která si rozporů v těchto hrách nevšímá a můžeme tuto hru hrát ještě s dobrým svědomím, když tady tyhle věci hrajeme, když takhle tyhle věci víme. Jediná věc, která se momentálně ukázala jako jistá, je, že nejde o historickou rekonstrukci. Že nejde o dějiny tak, jaké opravdu byly. Tak. Ona si klade otázku, jako my jsme historici a musíme si klást otázku. No, my zase jako daňoví poplatníci bychom si měli klást otázku, jestli takovýhle člověk je ten, který by měl pracovat ve vzdělávacím systému za peníze na něch poplatníků a ovlivňovat mladý. Já si myslím, že ne. Takže já bych to shrnul. Tahle paní na naše peníze stovkám mladých studentů podsouvá tyhle ty své teorie. Na půdě školy se snaží takhle indoktrinovat. Naškla mě jako z obludných skutků, jakože jsem inspirovaný Jiráskem, bych si měl stydět, ale byly naznačovány jako mnohem horší různý izmy. Jsou poměrně závažný obvinění, které jako naznačuje nebo přímo jako říká. Říká o naší hře, že nejde o historickou rekonstrukci, přitom ji vlastně vůbec jako nehrála, neviděla, nezapla, jako podívala se na pár krátkých videí na YouTube, ještě ani ne dokonce. Takže vykonstruovala tady naprosto obludnej, lživej obraz o něčem, co se ani nenamáhala hrát. Během své přednášky prokázala naprostou neschopnost ověřovat a zjišťovat si fakta, dopustila se několika lží a samozřejmě už i ty oblíbené taktiky Guild by Association, hledání špíny na oponenta v minulosti. Naše hra není dobrá, protože jsem před 5 lety někde napsal něco na Facebooku a podobný jako bláboli. Je taky zajímavý, že paní doktorka naprosto zcela zjevně a záměrně ignoruje moje přednášky, které jsou zdarma dostupné na YouTube, na téma, jak jsme tu hru dělali a i na téma těch kontroverzí, kde jsem dal jako celou řadu rozhovorů, kde jsme to naprosto zevrubně rozebírali. Záměrně vytrhává z kontextu, co to říkám, a vybírá si z těch stovek rozhovorů větičky, aby to sedělo do nějakého jejího vyprávění.
A to je přesně to, co historik nemá dělat. To je přesně to, co ji diskvalifikuje z oboru. To je přesně ta zcela tendenční práce s fakty. Kdyby to aspoň byly fakty. Tou svojí přednáškou se zcela zjevně snažila prosazovat nějakou agendu a vlastně se snažila mě nějak jako očernit a asi mě nějak uškodit, nevím. Zjevně víc času strávila jako hledáním špíny na moji osobu, než teda sledováním toho objektu, o kterém měla přednášet a nějakou analýzou z pohledu historika. A to jsou pak, výsledkem to jsou pak komické situace, kdy o jedný z hlavních postav řekne, že jediný, co nás na ní zajímá, je její zadek a hned na začátku umře, když ta postava neumře a není to vůbec pravda a to jsou už taky jako detaily. Ale důsledkem tohohle toho je, že pak na tu její přednášku se můžou odkazovat další lidi, což je přesně ta strategie, to je prostě oblíbená strategie, že někdo takhle udělá takový nějaký kompilát špíny a řekne se, že je to prostě profesor na Muni a někdo další pak napíše článek, kde jako se odkazuje na tady tu věc a někdo další pak napíše další článek, kde se odkazuje na ten článek a na tu přednášku na tom Muni a celý je to prostě výmysl této osoby, ale postupně se to takhle nabaluje a vy najednou zjistíte, že si o vás všichni něco myslejí, i když to vůbec není pravda. A paní Hübnerová si tuto přednášku má uvedenou ve své publikační činnosti na stránkách Muni. A já to teda beru jako snahu její nějak prostě mě poškodit a mám teďka pocit, že jsem poměrně jasně prokázal, že je teda naprosto nekompetentní a lajdácká a že ani to kydání té špíny neumí udělat pořádně. A přičemž samozřejmě autority v oboru, jako třeba Petr Čornej, mají na ty témata, které ona zmiňuje, naprosto opačný názory a na rozdíl od ní mají za sebou teda roky důkazů toho, že jsou to na rozdíl od ní kapacity v oboru. A chtěl bych říct, že jako vcela vážně uvažuji o tom, že bych to řešil právní cestou s takovýhlema lidma už od teďka, protože prostě nejenom tohleto vodní, ale i toho nějaký ty lidi, co ona zmiňovala, když to dělali, tak jako nás to vážně poškodilo. Mě osobně to vážně poškodilo, poškodilo to náš produkt. Určitě nám tím způsobil nějaký ušlej zisk. A jako nejmíním to jako dál tolerovat tohleto. Protože prostě to se nedělá. Prostě se to nedělá. Jako je to ostudný chování. A je ostudný, že to vlastně ještě vzniklo stylem, že za náma Muni přišla, mazala nám med kolem huby, tvářili se, jak s náma chtějí spolupracovat a výsledkem je tohle. Prostě a vlastně, když to proběhlo, tak i dál jako se tvářili, že vlastně se tak moc nestalo. No stalo. Mě to urazilo naprosto vrcholně. Jako je to neuvěřitelný. Je to neskutečná drzost a sprostota. A pokud teda máte pocit doteďka, jak to skvěle na našich vysokých školách funguje, já se do nich často jako obouvám, obzvlášť do tady těch různých studies, tady těch pseudověd, tak vidíte, jak to tam funguje. Takhle to tam funguje. Já bych řekl, že tohle není žádná velká výjimka. Mám od lidí, co na školách studují nebo tam pracují, podobné informace, že prostě se tam k lidem s nějakým závadným názorem chovají podobně a snaží se tam odsaď vyštípat a že vlastně to jsou jako oázy bez jakýkoliv jako nějaký názorový plurality dost často. A připadá mi to jako velice, velice jako cesta špatným směrem. Nejenom proto, že to týká mě osobně, ale protože se tohle ve skutečnosti děje mnohem víc lidem a nakonec to vede k tomu, že to školství je úplně k ničemu. A vysoké školy mě byly vždycky místem, kde naopak fungovala brutální pluralita názorů, kde se mohlo říkat cokoliv, kde se naopak měly
názory podrobovat nějaký kritice a konfrontacím a mělo se prostě jako podporovalo se tam ta jinakost a dneska se z toho stávají takovýhle místa, kde prakticky kraluje jenom jeden názor a kdokoliv jiný je tam odsaď štvaný pryč. Takže je to poměrně vážná věc k zamyšlení. Díky moc.